večer, já bych vás chtěla dneska přivítat a hlavně bych chtěla přivítat Martina Jatová, který nám dneska bude vykládat o tom, jak se máme naučit odpouštět, jestli se nemýlím, anebo jestli vůbec máme odpouštět. To jsem zvědavá, takže předávám slovo. Krásný dobrý večer, já vám děkuju Martině, díky který se potkáváme tady v těch prostorách a díky Jablíčku, se kterým spolupracujeme, abychom tuhle sérii přednášek už víc než rok mohli realizovat. Jsem rád, že vás neskolila chřipka, jste někteří z vás jste tady v horečkách, ale to, co bych poznamenal, že tady téměř nejsou žádní muži. Takže slabší plémě asi bylo poznamenáno více a leží v horečkách a s rýmičkami. To zeptám se, kdo je tady úplně poprvé dneska. Skvělý, tak máme tak zhruba polovinu. Tak já dneska bych to rozdělil do dvou částí. Tu první bych věnoval, řekněme, principům toho, jak funguje naše mysl, jak fungujeme. Jak si svět myslí, že fungujeme a jaké problémy to způsobuje. A pak s tím vědomím toho, jak ta hlava naše funguje, bychom se podívali na oblast odpouštění ve vztazích, v práci, odpouštění sama sobě, odpouštění druhým, jestli to je dobré, jestli to je křesťanské, jestli to je správné, jestli to jde, jestli to je k něčemu dobré. To, o čem se tady povídáme už víc než rok a to, co já přednáším a studuju, studoval jsem u Michaela Neela a dalších psychologů, psychiatrů a světoznámých koučů, je zcela revoluční porozumění tomu, jak funguje lidské myšlení. Je revoluční z hlediska toho, že jde často o 100% jinak, o 180 stupňů proti proudu toho, co říká klasická psychologie, ale zároveň je to pradávné učení, protože ty principy, o kterých vám budu dneska vyprávět, o kterých vyprávím, se opakují. Jsou obsažené ve starých, tisíce let starých textech. V nějaké podobě. A to, jakým způsobem o to povídáme my, tak a já a moji kolegové, tak vychází z učení člověka, který byl naprosto obyčejný. Naprosto obyčejný člověk, svářeč s 9 třídami základní školy, co jednoho dne probudil, takzvaně. Najednou ho něco napadlo. Přišel mu nový nápad, nová myšlenka o tom, jak lidé fungujeme. Nebyl vzdělaný, nic nevěděl o psychologii, nebyl spirituálně založený, nevěděl nic. A na základě jedné poznámky nějakého člověka mu najednou došlo, že fungujeme úplně jinak, než se učí ve školách, než se učí v psychologických učebnách nebo na terapiích. A tohleto porozumění, které on nějakým způsobem popsal, tak je jedním z nejrychleji rostoucích a nejrychleji šířících se nových směrů, který je vyučován ve velkých firmách, v rodinách, v terapiích, v psychiatrických léčebnách drogově závislých. A ta jeho síla vychází z toho, že je strašně jednoduché a že neobsahuje žádné techniky, žádné mantry, neobsahuje nic, co byste museli dělat, pouze vysvětluje, jak fungujeme. Jakmile jednou pochopíme, jak fungujeme, tak většina lidí má svůj zdravý rozum, nebo respektive všichni máme zdravý rozum. Někdo ho používá méně, někdo více, ale pak najednou víme, co máme dělat. Aniž bychom museli každý den si stoupnout před zrcadlo a opakovat si, že jsme šťastní, ačkoliv uvnitř si myslíme, že jsme nešťastní. Stoupnout si přes zrcadlo a křičet a hurá a jsem naprosto dokonalý, přičemž ten vnitřní hlásek nám říká stojím za to. Je strašně moc technik, kterým neříkám, že nefungují, ale velmi často nefungují každému a mají třeba záruční dobu. Fungují měsíc, dva měsíce, několik let, ale řada z nich vyprchá. To, o čem si povídáme, jsou principy. Principy, které platí pro každého člověka na světě. Od toho nejsvatějšího, koho považujeme za toho nejhoršího. A fungují a pro malé děti, pro dospělé, pro lidi v blázinci, pro lidi na vrcholu, pro prezidenty a pro jejich voliče. A jsou zcela neutrální. Neříkají nikomu, jakým způsobem se má chovat. Jenom popisují, podobně jako fyzika, popisují, jak věci fungují. Jak funguje naše mysl,
A jakmile to jednou víte, tak najednou v sobě možná objevíte neuvěřitelné schopnosti. Minimálně to je to, co moji klienti a moji kamarádi a lidé, se kterými spolupracují, tak v sobě objeví netušené dovednosti a schopnosti. Často takové, které vidíme u malých dětí. Schopnost nezbláznit se z toho, že se nám něco nedaří. Malé děti od rána do večera, když se učí chodit, tak pořád padají. Furt se jim něco nedaří, zkoušejí něco říct a nedaří se jim to, říkají to špatně. A je jim to jedno. Nezblázní se z toho, pořád zkouší dokola, i když 500krát za ten den spadnou, tak stejně po 500 první stanou a jdou dál. Tomu se říká odolnost a jsou na to kurzy, které učí lidi být odolnými. Malé děti tohleto úplně mají sobě. Stejně tak to mají dospělí lidé v sobě, pokud nezapomenou, že jsou nezničitelní, podobně jako ty malé děti. Schopnost navazovat vztahy. Malé dítě, když přijdete do místnosti, tak nemusí mít žádný kurz ani nějakou techniku. Dokáže navázat neuvěřitelný kontakt s lidmi. Rozesmát, pozbudit většina lidí, dokonce sebe zasmušilejším. Když vidí ty malé děti si hrát, tak je to pozvedne. Takže schopnost rozesmívat, dělat dobrou náladu a schopnost navazovat vztahy je nám vrozená. A postupem času, tím, jak používáme to naší mysl, možná nesprávným způsobem, se to často odnaučíme. Malé děti jsou neuvěřitelné v učení se. A pak říkáme, že dospělí lidi už se učí, že možná trošku to má něco, nebo hodně to může mít společného s vývojem mozku. Ale schopnost učit se nové věci je nám vrozená. Nikdo vás nemusí po narození poslat, nebo nikdo nemusí poslat děti do školy, aby se nějaký speciální škole, aby se naučili učit se. Prostě je to přirozená vlastnost a dovednost učit se. A malé děti se učí neuvěřitelně rychle. A jedním z důvodů, proč se učí tak neuvěřitelně rychle, je, že poslouchají s čistou hlavou. Malý dítě, když vás poslouchá, tak má, aspoň naše děti mají často vykulený oči a poslouchají a věnují vám 100% pozornosti. Pak není divu, že se tak dobře učí, protože poslouchají ještě s nezatíženou myslí. Přijímají tu informaci, pak si s ní pohrají, vyzkouší si a když je to něco, co se jim nelíbí a nezdá, tak to hodí pryč. Dospělí lidé, když poslouchají, tak často poslouchají skrze filtr vlastních myšlenek. Souhlasím, nesouhlasím, líbí se mi, nebo poslouchají a u toho přemýšlí o něčem úplně jiném. Čtete knížku, čtete a najednou zjistíte, že jste přečetli 2 stránky, no vůbec nevíte o čem, protože vaše mysl se vydala někam na jakousi pouť a četli jste a vůbec nevíte, o čem jste četli. Malé děti tohle to nemají. Jsou knížky, které učí lidi žít v přítomném okamžiku. Žijte v přítomnosti. Nikdo to nemusí učit malé děti. Protože přítomnost je to jediné, co existuje. To je zcela přirozené žít v přítomnosti tady a teď. Bez té zátěže toho, že furt přemýšlíme o tom, co bude zítra, co bylo včera, nebo o tom, že nám někdo něco říká a my to v té vlastní hlavě hodnotíme. Takže ty věci, co se učíme na různých kurzech, jsou v nás zabudované, jsou zcela přirozené. Je hrozně moc věcí, co se můžeme učit. Malé dítě neumí řídit auto. Malé dítě nezná sociální návyky, neumí cizí jazyky, neumí svůj vlastní jazyk, takže je spousta věcí, co se učíme. Není to tak, že přijdeme na svět, nebo že naším cílem teďka tohle našeho povídání je stát se malými dětmi. Naším cílem a mým cílem je vám ukázat, že vevnitř v sobě máte neuvěřitelné dovednosti, neuvěřitelné schopnosti, že vaše mysl během 3 miliard let díky evoluci a díky ještě řadě dalších věcí je naprosto dokonalá. Je vybavená fenomenálními schopnostmi, jako mít geniální nápady. Mít nové nápady, mít schopnost přenést se přes traumata, vyrovnat se s něčím. Nikdo neprojde životem nedotčen. Nikdo neprojde životem, aniž by se stalo něco, co si nepřeje. A některé lidi tragická událost naprosto zničí a někteří jiní lidé trpí, pláčou a pak si přesto dokážou přenést. A fungují dál a žijí možná ještě bohatší život. Cílem našeho povídání není tady stát se supermanem. Nemít nikdy žádné problémy a nikdy neplakat, nikdy nemít žádné potíže. Ale uvědomit si, že máme výbavu, dokonalou výbavu pro to, abychom se dokázali vyrovnat se vším, co na nás ten život hodí. A
občas se sesypeme, všichni se rozčílíme se, popláčeme si, ale máme sobě odolnost, schopnost posunout se někam dál. Máme sobě všichni duševní zdraví, ačkoliv to tak někdy nevypadá, když se na soptíme, nadáváme, křičíme a po sebe nás to šílenství, tak se vždycky, podobně jako ty malé děti, dokážeme vrátit do toho stavu radosti, lásky, krásy, příjemného pocitu, souznění s ostatními lidmi. Malé děti se rozčilují, leží na zemi a křičí a bouchají hlavou do zdi a buší do vás pěstičkami. Za 2 minuty je všechno zapomenuto. Já občas na děti zařvu a občas jim udělám něco, nebo mě naštve jedno a odnese to i to druhý. Jak dlouho to nesou v sobě ty malé děti? Jak dlouho to v sobě nesou, že jsem jim ukřivdil? Většinou moc dlouho ne. Proto nám je kolem nich tak úžasně, protože oni se na nás koukají opravdu s tou čistou tvářičkou, s tou čistou hlavičkou. A třeba to odpouštění je něco, co ty děti mají v sobě. I když jim opravdu ublížíte a něco jim uděláte, tak ty děti se za 10 vteřin se na vás můžou usmívat, že jste je plásli. No fajn, život je dál. A žijou v tom přítomném okamžiku. Mluvím o těch dětech tolik, protože jsou pro mě obrovskou inspirací. Máme 2 děti, 3leté a 5leté. A jenom mluvím o nich, protože jsou ukázkou toho, že všichni jsme byli malými dětmi. Všichni tyhle ty schopnosti, co ty malé děti mají, máme taky. Akorát o nich možná nevíme. Všichni jsme byli malými dětmi a byli jsme šťastní. Téměř všechny děti, pokud nemají nějakou fyzickou nebo psychický nějaký problém, jsou většinu času tráví ve stavu blaženosti, štěstí, radosti, pořád něco zkouší, motivace. Nepotřebují, aby jim dávalo motivace, aby se učili chodit. Prostě najednou z ničeho nic se rozhodnou, že by chtěli někam dojít. A připadá jim, že plazit se potom břiše už je nuda, tak to začnou zkoušet po nožičkách. A tohle, co platí pro nás, pro všechny. Jsme schopni tvořit a dělat věci stejně aktivně a stejným úžasným způsobem, jako ty malé děti. A ten rozdíl mezi námi a malými dětmi je v tom, že máme jednu velkou výhodu. Umíme přemýšlet, umíme používat ten náš mozek, to naše ratio, pro to, abychom plánovali, abychom mysleli na minulost. Umíme přemýšlet podstatně více než malé děti. A je to úžasný nástroj. Díky tomu si můžeme dneska naplánovat tu schůzku tady a všichni víte, co to znamená 17.30. A víte, co to je lokalita, víte, kam, co to je název ulice, to malé děti ještě nevědí. Ale díky téhle inteligenci, díky tomu, že používáme ten náš mozek, tak jsme schopni udělat skvělé věci. Ale problém je, když začneme tenhle náš racionální mozek, to naše rácio, používat proto, abychom navigovali naším životem. Kdyby malé dítě se podívalo na svůj úkol, že se má naučit chodit. A někdo mu řekl, no, tak zhruba 7000krát spadneš. Bude ti to strašně bolet. Je to zásadně důležitý, aby ses naučil chodit. Opravdu důležitý, protože celý život budeš chodit. A když to nezvládneš, tak ti čeká opravdu složitý život. Neřeknu ti, jak to máš dělat, na to si musíš přijít sám, protože žádná poučka na toho knížka, můžu ti dát tady knížku, jo? Jak chodit. Zkuste naučit dítě pomocí knížky toho, jak chodit. Jak říkal, už jsem ho několikrát citoval, Marka Twaina, kdybychom učili děti chodit a mluvit stejným způsobem, jako je učíme číst a psát, tak polovina z nás nebo všichni koktáme a kulháme. Malé děti se učí chodit tím, že je to zkoušení. Zkouší, co funguje, co nefunguje. Občas spadnou, pak stanou. A hlavně dostávají nové nápady. Najednou z ničeho nic zjistí, ale když stojím na té noze takhle, tak nepadám tolik. A když chodím po špičkách, tak padám víc. Když se něčeho přidržuju, tak je to mnohem lepší. Prostě v okamžiku, když je potřeba, tak najednou dostanou nový nápad. 4x se lžou a pak ta hlavička jim řekne, tak to zkusí jiným způsobem. Tohle je fenomenální dar pro kohokoliv, kdo podniká, nebo kdokoliv cokoliv zkouší. Když víte, že budete selhávat, pak se zpamatujete, najednou dostanete nový nápad. A ten rozdíl mezi tím malým dítětem je, a tím dospělým, že ten dospělý jednou selže, 2x selže a začne o tom přemýšlet. No tak tohle to asi není pro mě. Tahle ta práce není pro mě. Nedej už, že začne přemýšlet sám o sobě. Co to o mě vypovídá, že už jsem 3x zkrachoval?
co to o mě vypovídá, že jsem měl 4 špatné vztahy a jak si se už do toho 5. nebudu pouštět. Přemýšlíme, analyzujeme. Na to ten mozek byl učil, abychom analyzovali. A je to úplně úžasný zanalyzovat si, v kolik hodin se mám přijít, abych, nebo v kolik hodin mám vyrazit z domu, abych sem dorazil včas. Skvělý, úžasný nástroj. Ale my ho používáme 99% času. Přemýšlíme o tom, co bychom měli dělat, plánujeme, rozebíráme minulost, rozebíráme sami sebe. A jak údajně říkal Einstein, intuitivní mysl, to je ta mysl, kterou používají děti, protože ještě nemají vědomosti, tak používají intuici. Najednou je něco napadne. Intuitivní mysl je dar nebes. Rozum je věrný služebník. Vytvořili jsme společnost, která uctívá služebníka a zapomněla na dar nebes. Používáme intelekt k tomu, abychom si naplánovali život. Používáme intelekt na to, abychom našli ideálního partnera. Seznamky, jo? Najdeme si seznamku a tam vypíšeme, jak by měl vypadat ideální partner a doufáme, že když splní ty parametry, tak pak budeme mít šťastný život. No nevím, mně to tak teda rozhodně nefunguje, mně to tak nepřipadá. Protože hledání si partnerů, hledání šťastného života má pramálo společného s naším intelektem. Pomáhá nám vydělávat peníze a plánovat si, je to skvělý nástroj. Ale nikdo ještě nevymyslel cestu ke štěstí. Nevím o nikom, kdo dokázal pomocí svých nápadů a intelektu se dopracovat ke štěstí. Většina nám těch šťastných, tak na to prostě nějakým způsobem sami přišli. Objevili znova to, co měli v dětství. Štěstí, radost, lásku, nadšení, inspiraci, motivaci. Nemuseli na to přijít. Takže místo toho, to je jeden z těch našich největších problémů. No, tady bych se půjčil krásný obrázek, co se nemaloval já. Nakreslili děti nějaký. Ale tohle je mysl moderního člověka. Tohle, kdybyste se dokázali podívat do hlavy většiny manažerů a lidí, zejména prostě, ale jakýchkoliv lidí, z toho manažeři, ale úplně běžných lidí na všech úrovních profesí, tak velkou část času tráví tady tímhle tím. Přemýšlejí o tom, co jim kdy kdo udělal, přemýšlejí o tom, co mají zítra dělat. A jediný, čím se moc nezabývej, je, co se děje zrovna teďka a tady. Sedí na romantickém rande s přítelkyní, přemýšlí o tom, co podělali v práci, nebo co je zítra čeká. A pak jim přítelkyně řekne, Miláčku, ty tady vůbec nejseš. No, oni koukáte, tady sedíme. Nevidíš, jsem tady na večeře, na drahý restaurace jsem to zaplatil. Ne, není. Je nepřítomen. Je duší, je svojí myslí, je někde daleko v budoucnosti nebo daleko v minulosti. Přemýšlíme o tom, co se nám nepovedlo, našich neúspěšných. Nebo přemýšlíme o tom, co bychom měli říkat. Jsme na rande a přemýšlíme o tom, co říct, abychom tu přítelkyni zaujali. Nebo opačně, ta přítelkyně přemýšlí, mám se víc usmívat, mám být taková, maková, a co bych chtěl slyšet, ježiš, co bych chtěl slyšet, teďka mu polichotit. Peklo. To opravdu je strašně těžký tohle z toho ukočírovat. Teďka máme každý to svoje image. Jo, tak teďka mám být jako veselá, hlavně hravá, v práci musím být důležitá nebo vážná. Teďka si nosíme všechny ty obrázky, že prostě v práci se chováme nějakým způsobem, doma se chováme jiným způsobem, ke svým kamarádům se chováme jiným způsobem. A teďka si nosíme v hlavě tady tohle to všechno. A pak se divíme, že jsme rozčilení, že jsme frustrovaní, že jsme unavení. Protože roztáčíme ty otáčky v té naší hlavě do té míry, že pak není divu, že občas vypoukneme, zvedneme na děti, že nás nic nenapadne. Malé děti občas mají taky něco takového, ale většinou je to jenom chvilka. Protože my jdou potom do toho, když se jim toho zpostane, mají to blbou náladu, což se stává absolutně každému člověku. Nezávisle na tom, teďka jsem četl Eckharta Tolleho, taky moc přítomného okamžiku a on jakožto člověk, který si prožil osvícení, tak tam hnedka v první kapitole také mluví o tom, že čas od času cítí to souznění s tou vnitřní energií, nebo jakkoliv on to nazývá, silněji a jindy slaběji. To je přesně ono. Buddha
pravděpodobně měl dobré dny a špatné dny. Ježíš Kristus, pokud věříte, že byl člověkem, tak měl taky pravděpodobně lepší dny a horší dny. Protože to je součást lidství. Prostě se nám zaplní hlava a nikdo není schopen kontrolovat své vlastní myšlenky. Myšlenky prostě najednou přijdou a pak odejdou. Ale výhodou malých dětí a osvícených lidí, protože když tohle to nastane, a je to přirozené, teďka se mi začnou honit hlavou myšlenky. Prostě najednou z ničeho nic, vzpomenu na něco a teďka o tom začnu přemýšlet. A je to zcela přirozené, je to zcela normální. Ale to, co my začneme dělat, je, že jakmile tady máme spoustu myšlení, tak jsme zařízení, takže se začneme cítit špatně. Čím víc přemýšlíte, zejména o negativních věcech, nepříjemných věcech, tak tím hůře cítíte. Cítíte se unavený, frustrovaný, vyčerpaný, naštvaný nebo cokoliv další. Takhle to funguje, budeme si o tom povídat. Myšlenka způsobuje pocit. Když se chcete přemýšlet o tom, co se vám nepovedlo v práci, tak nejen, že vám to běží hlavou, ale cítíte to ve svém těle. Když si prožíváte znovu nějakou událost, která se vám stala, někdo vám něco v minulosti udělal, když na to vzpomenete, tak je to, jako byste to znovu prožívali. Neodehrává se to jenom ve vaší mysli, tam běžají ty myšlenky, ale v celém svém těle to prožíváte. Vaše srdce začne bušit, když to bylo něco krásného, tak naopak začne zase krev proudit a cítíte se dobře. Když to bylo něco negativního, nepříjemného, tak se cítíte špatně. Takhle jednoduchý ten systém je, máte myšlenku a cítíte ji ve svém těle. Nikdy nemůžete mít pocit bez myšlenky. A stejně tak nemůžete mít myšlenku bez pocitu. A tohle se děje úplně každému člověku, malému, velkému, dítěti. Ale to, co mají ty malé děti, když se jim stane tohleto, a když tím vůbec nic nedělají, tak se jim za chvíličku hlava vyčistí a je to tam dramáno. Ale dospělí lidi, protože mají dár toho intelektu, tak se cítí špatně a začnou o tom přemýšlet. Proč se dneska cítím blbě? Teďka začnou přemýšlet o tom, čím to je, co snědli, jaký je počasí, začnou přemýšlet o té věci, o kterých přemýšleli. Říkali se, aha, když přemýšlím o práci a cítím se teďka takhle blbě, tak je to asi nějaká vážná věc. A musím se tím víc zabývat. A to, co dělá, je, že přidávají nějaké myšlení. Přidávají další myšlení, začnou přemýšlet o tom a nedej bože, že prošli nějakým seminářem, třeba my, a pak zjistili, že jo, ale já bych neměl přemýšlet tolik. Teďka už moc přemýšlím a začnu přemýšlet o tom, jak moc přemýšlím. Teďka chodí, takhle chodí nějaká část. Místo toho, aby jako malé dítě nebo jako člověk, který je v pohodě, třeba jste na dovolené nebo někde, a něco vás napadne a vy řeknete, ale já si to nechci dneska zabývat. A jde to dál. Proto si lidi tolik užívají na té dovolené, protože prostě tu hlavu neroztáčí. Takže malé děti nebo kterýkoliv člověk, který tomu rozumí, co se děje, že je naprosto normální, že přijde blbá nálada. Blbá nálada je způsobená myšlení. Blbá nálada není nic zázračného, není to nic divného, je to celá přirozené, prostě najednou z ničeho nic nám vleze do hlavy spousta myšlenek. Začneme se cítit blbě, to bude trošku hůř, trošku nepříjemněji. A pak začneme přemýšlet intenzivněji. A když tohle to vydržíte dělat dostatečně dlouho a někteří lidé chodí a mají to až někde tady a ještě možná ve stropu, tak to naše tělo na to reaguje. A zvyšuje ty signály, ty negativní signály. Stres, fyzické nemoci, syndrom vyhoření, deprese, psychologické poruchy. Všechny tyhle ty věci jsou snahou těla říct, přestaň bláznit hlavou. Už toho ne, deprese, proto nás deprese dostává, sklidňuje, prostě nám sebere veškerou energii. A je to snaha toho těla, abychom toho už prostě, pane bože, nechali. Proto se v depresi cítíme tak špatně a utlumeně a tak dále, abychom toho nechali. Proto syndrom vyhoření, ty lidé zkolabují, prostě nemají sílu udělat vůbec nic. No protože to tělo na ně křičelo pravděpodobně 10-15 let a říkalo zvolni, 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 ta hlava ti šílí. A oni to ignorovali. Chodili na semináře a učili se o tom, jak zvládat víc a víc stresu. Brali medikamenty, opíjeli se, čistili si hlavu pomocí alkoholu, drog nebo cigaret nebo čehokoliv dalšího.
A ta úroveň stresu neustále rostla, až jednoho dne to tělo řekl, končím. Prostě už nic jiného už mě nenapadá, tak tady zapnu nějakou depresi, nebo nějaký problém. Nebo nějakou nemoc. Proč jsou lidé ve stresu tak nemocní? Častěji, obvykle jsou častěji nemocní, na to je spousta studií. Samozřejmě to má fyziologickou nějaký reakce z minulosti, ale z evoluce, ale je to určitý inteligentní systém toho těla, který prostě říká, přetěžuješ to tělo. Tak jako když mě neposloucháš, tak já tě vypnu. Šup, hodím ti malou chřipčičku a malou nějakou nemoc, aby si konečně zvolnil. Je to opravdu tohle je inteligentní systém. My jsme se bavili o tom, že jsme všichni vybaveni od narození určitou genialitou nebo něčím úžasným, tak tohle je všechno součást toho systému. Ačkoliv nám to připadá, že to nepříjemný, to samé, já nevím, když sníte něco špatného, tak se člověk vyzvrací. Je to brutální systém, ale je to tělo velmi inteligentně, prostě sníte něco špatného, tohle je způsob těla, jak to dostat rychle pryč. Rýma, teda jsem pochopil dávno, že je daná tím, že tělo ví, že v okolí jsou bacily, tak se snaží ucpat nos, abychom do toho do těla tolik nedostávali. Jo, prostě na to všichni nadáváme na tu rýmu, ale ona je určená k tomu, aby zastavila přísun těch bakterií a virů a další věcí. A tohle, co vidíte v těle na spoustě míst a toho, jak ta inteligence nějakým způsobem funguje. Takže to, o čem my se tady bavíme a to, co je základem toho našeho povídání, je jenom vysvětlit, co se děje. Že jakmile tohle jednou uvidíte a pochopíte, že jediné, co sami sobě děláme, je, že se cítíme blbě a začneme přemýšlet. A neuvědomujeme si, že právě to přemýšlení bylo jediným možným zdrojem toho, že se cítíme špatně. Že naše základní nastavení je cítit se fajn. To je stejný, jako když jsme zdraví, tak se cítíme dobře. Tělo nám tím hezkým pocitem říká, všechno je v pořádku. Je to tak, jak by to zhruba mělo být. A jakmile je něco v nepořádku, tak to tělo nám začne posílat bolest, nebo nějakou zvýšenou teplotu, nebo nějaký další signály, jíma a všelijaký další signály, kterým nám říká, je něco v nepořádku, začínám na tom pracovat a zvolním. Jo? Prostě, když máme horečku nebo něco takového, tak nemáme tolik energie, nebo když jsme nemocní, tak máme zase méně energie, protože to tělo to spotřebovává na boji s bacilama. A zase je to ten signál toho, abychom toho nechali. No ale co kdybychom tomu nerozuměli? Co kdybychom nerozuměli těmhle signálům a teďka, když máme horečku, tak bychom si mysleli, tělo mi říká, že mám víc makat, že se mám jít někam ohřát. Jenom bychom to měli popletený. Že bychom měli přidat. Když se cítíme pod psa a máme prostě všechno nás bolí, tak by to říkalo, to je signál na to zajít do posilovny a zacvičit si, protože to je... Jenom bychom to měli popletený. Někdo by nám řekl, že to je špatně. Kam by to vedlo? No k tomu, že bychom ten organismus totálně přetížili. Měli bychom popletený ty symboly a signály. A já říkám, že máme popletený ty signály v našem těle a v naší mysli. Že svět nám říká, že když se cítíme špatně, tak za to můžou naše geny, naše rodiče, na to, co nám kdo řekl, naše minulost, naše budoucnost, prostě miliony důvodů, který se snaží vysvětlit, proč se cítíme špatně. Pak nám dávají návody na to, jak se začít cítit dobře. Vydělat víc peněz, zajít si na terapii, dát si drogu, dát si léky, zajít psychiatrovi. Prostě spousta různých léků, které nám mají pomoct k tomu, abychom se cítili dobře. Ale jak jednou začneme rozumět, že cítit se nepříjemně je zcela přirozená součást lidství, že se nám prostě hlava plní. Energie, myšlenky, kdybychom to nazvali takovýmhle termíny, prostě vlezla do hlavy, na chvilku se zasekla, začala se tam točit a naše tělo na to reaguje tím, že se cítí špatně. A kdybychom si vzpomněli, že jako malé děti jsme s tím nemuseli vůbec nic dělat. Že jsme nemuseli jít na terapii, nemuseli jsme vydělávat víc peněz, nemuseli jsme s tím dělat vůbec nic, že se cítíme špatně. Tak náš automatický, kdybychom to nazvali psychologickým imunitním systémem nebo psychickým imunitním systémem, tak podobně jako ten fyziologický, fyzický, když jsme nemocní, objeví se nějaký bacil v nás, tak začne makat.
začne dřít a začne se snaží se nás vrátit zpátky do fyzické pohody. Když se začneme cítit duševně špatně, tak naše mysl se nás snaží vrátit zpátky a sem vyčistit tu hlavu, zbavit nás těch myšlenek. Myšlenky jsou prchlavé, jsou prostě přijdou a odejdou. Náš psychologický imunitní systém je dokáže bez problémů vyčistit, pokud ho necháme. Ale většina z nás to nedělá. Většina z nás, když má nějaký problém a začnou se cítit, že to je vážný problém s přítelem, s partnerem, s prací, tak uděláme to, že potom začneme intenzivně přemýšlet. Tím víc o tom často přemýšlíme, tím hůře cítíme. A ještě vedlejším efektem tohohle intenzivního myšlení a toho cítění se hůře je, že se dostáváme do stresu. Naše tělo si myslí, že jsme v nějakém stavu ohrožení, což znamená, že začne vypínat vyšší kognitivní funkce, začne vypínat ty inteligentnější části našeho mozku. Podívejte se na lidi, co jsou rozčilení. Jak mluví, když je poslouchá, nebo sami sebe jenom. Jo? Ty argumenty, které používají lidi, když jsou v hádce, stávají se z nás toxic s proměnutím. Tak budu mluvit sám za sebe. Já, když jsem rozčilený, tak je ze mě to. Ještě ty argumenty, když to potom slyšíte, jo, a ty jsi řekla, já jsem řekla, a tvůj táta, a jsi úplně stejná jako tvoje matka. A prostě to nemá vůbec nic společného s racionálním uvažováním. A pak ty lidi, a někdo, kdo je pozoruje, tak říká, proč se ty dva hádají, proč se hádají o takový blbosti. Na sociologii před lety učili, že největším důvodem, ale v 80. letech rozvodů, byla pasta na zuby. V té době bylo zásadní, jak se vymačkává ze zádu, anebo ze předu, že jo. Jeden z těch partnerů prostě to měl já z pořádku a vymačkával to od zádu, a když to byla ta kovová, ta tuba, tak to vůbec nešlo vymáčknout, že jo, když se to dělalo od předu, protože ze zádu už to nedostane. Prostě se lidi hádali o to, a ty vymačkáváš špatně to, a ty neumíš řídit, a ty nezavíráš dveře, a ty neumíš uklízet. Prostě o pitomost. A ten důvod, proč to těm lidem ty hádky připadají racionální, je, že jsou tak zmagoření, že toho mají prostě v té hlavě tolik, že už prostě opravdu nepřemýšlejí s čistou hlavou. Jejich tělo si myslí, že jsou uprostřed nějakého útoku a proto se opravdu zapíná takový režim toho jenom přežít. A proto koupeme kolem sebe a začínáme se chovat jako naši rodiče nebo ne, jako naše horší verze naší. Všechno to vychází jenom z toho, že tomu nerozumíme. Za to nikdo nemůže. A mluvím o tom potom v souvislosti s tím odpouštěním. Takže když vás tohleto něco posedne, tak nejste sami sebou. Když ten člověk se rozčílí, tak opravdu se začne chovat jako blázen. Protože do určitý míry blázen je, jako kdybyste změřili IQ člověka, který je rozčilený, nebo který je ve stresu, který je vystresovaný, nebo vydeprimovaný, tak jeho IQ je o několik desítek bodů níže. Reaguje zcela instinktivně, jako zvíře. Proto řadu věcí, které děláme, prostě sami sebe ani nepotkáváme, nepoznáváme. Kdo z vás si někdy s někým pohádal a pak až následně ho začal napadat, co měl říct? Proč vás to nenapadlo v ten daný okamžik? Jste rozčilený? Ne, za to nikdo nemůže. Můžem se podívat do mozku, jak to vypadá, že se vypíná ta kůra mozková, přepíná se to primárně, přebíhá kontrolu amygdala, která má přímou kontrolu nad řadou věcí. Nejde jim podstatný. Naše zkušenost je taková, že opravdu, když jsme rozčilení, nebo když jsme únavní, nebo když jsme otrávení, nebo když jsme cítíme nějakým způsobem frustrovaný, tak to naše chování je úplně jiné. A má to prostě fyziologický vysvětlení. A já znovu budu podtrhovat, ten důvod, proč to způsobuje lidem problémy, není v tom, že se nám takovýhle věci stanou, ale co z toho děláme. Malí děti nechodí do školky si postěžovat, jo. Včera jsem třikrát vybouchla, já už opravdu nevím, co mám dělat, jo. Nebo ty malí děti prostě neleží vedle sebe v těch kolíbkách a jedno si nestěžuje druhýmu, že má hadísky a třetí má pampersky a třetí, že má jenom z Kauflandu nějaký plínky za 200 korun. Ani to prostě neřeší. Neřeší, že máma na mě řve. Máma na mě furt řve, tyjo, co s tím mám dělat? Prostě, že by šli do školky a tam si udělali kroužek a teď to tam nějakým způsobem řešili.
Nerozmazávaj to. Nedělej z toho vědy, nebo neříkaj, že jo, já jsem teďka byla někde a já jsem se pokadila prostě v místnosti, jo. Prostě to neřeši. To je ten důvod, proč můžou být takhle šťastní. Ne, že by měli méně starostí. Malí děti mají víc starostí než dospělí lidi. Vemte si, že během prvních 3 let se mají naučit, já nevím, zhruba čtvrtinu až polovinu všeho, co kdy v životě budou potřebovat. Někde se uvádí, že do 9 let se naučíme, někdy do 7 let se naučíme polovinu všeho, co kdy v životě budeme potřebovat. Za 7 let se musíme naučit víc než za zbývajících 70-80 let. Když se nenaučíte mluvit dobře, tak ten život bude komplikovaný. Naše společnost je postavená na tom, že když dobře mluvíte, tak máte nějaký výhod. Musíte se naučit sociální dovednosti, musíte se naučit pracovat, musíte se naučit používat ruce, motoriku, prostě strašně moc věcí. Takže během těch prvních měsíců a let toho zvládneme strašně moc, ale děti o tom naštěstí nevěděli. Kdyby věděli, jak je to strašně důležité, kdyby jim to někdo připomínal a ještě jim ukazoval, jak mají dělat nějakou osnovu a nějaký knížky, které si mají nastudovat, no tak by ten svět vypadal opravdu katastrofálně. Naštěstí to ty malé děti nevědí. Ale potom o tom začnou přemýšlet a jak stárnou, jak jim dospělí lidé dobře připomenou, jak to strašně důležitý a zásadní. A oni potom začnou přemýšlet a pak se jim něco nepovede ve škole, dostanou špatnou známku, nebo jim maminka něco vyčte, protože dítě dostalo 2. Prostě je katastrofa. Nosilo 1, ale jenom nosí 2. A v některých rodinách je to konec. To je prostě konečná. Ty jsi mě zklamala, to si u mě skončila, to si zlepšíš. A jinak s tebou nebudu mluvit. Jo, odpíráme lásku dětem. No dokud nebudeš mít dobrý známky, tak já se s tebou nebudu, já ti nebudu číst pohádky. Děláme si to sami, ale děláme to z nevědomosti. A celý tohle naše povídání, ty věci, co my pořádáme, jsou strašně jednoduché, jenom upozorňují na to, že to máme popletený. Že máme popleteno, odkud se berou naše pocity. A co nám říkají? Jakmile se cítíte špatně, naštvaně, frustrovaně, tak naší tendencí je podívat se do našeho života a najít vysvětlení toho, proč se tak cítíme. A tohoto porozumění se mu někdy říká inside out, porozumění zevnitř. Všechny naše pocity jsou vytvářené zevnitř, zevnitř ven, pomocí našich myšlenek. Takže když se cítíte špatně, ublíženě, otráveně, frustrovaně, naštvaně, cokoliv, smutně, tak víte, že to pochází zevnitř. Vypadá to, jako by to způsobil ten vnější svět, že vás naštval šéf, kolega, přítel, milenec. Ale realita je taková, že jsou to vaše vlastní myšlenky, které způsobují to, jak se cítíte. A druhá část té reality je, že si nikdo nevybírá své vlastní myšlenky. Nikdo si do hlavy nedá to, že prostě se mu v hlavě objevuje dokola a dokola nějaká hrozná událost, která se mu stala v dětství. Nikdo si to tam cíleně nedává, nikdo se cíleně nemučí tímhle svým způsobem. Ale jsou lidé, kteří si prostě dokola ohrávají příběhy, nejsem dost dobrý, nejsem dost hezký, nejsem dost chytrý, inteligentní, báječný, sexy. Tím lékem, který znám já, je porozumění. A je to hrozně jednoduchý lék, který je mnohem jednodušší než jakékoliv techniky, které by se snažily s těmi myšlenkami něco dělat. Manipulovat pocity a zlepšovat to, jde to. Neříkám, že nejde, prostě můžete si vyvolat krásné pocity pomocí léků, drog a všeho možného. Pomocí sportu, pomocí intenzivního přemýšlení o něčem hezkém. Ale to, na co vás já budu upozorňovat dokola a dokola, je, že nemusíte. Že cítit se dobře je vaše základní nastavení. Že to je základní nastavení, kam se automaticky vrátíte vždycky, když na chvilku ta hlava zpomalí. Tak se vrátíte do tohoto základního nastavení. Stejně tak budu opakovat a opakuju všem lidem, že cítit se špatně je naprosto normální. Čas od času se to prostě stane každému. Přijde nám do hlavy myšlení, a začneme se cítit trošičku špatně. Nemůže za to svět, nemůže za to jídlo, nemůže za to náš partner, ani přítelkyně, prostě nikdo za to nemůže. Jediné, co se stalo, je, že máme v té dané okamžik v hlavě nějaké myšlenky, které se nás snaží přesvědčit o tom, že kolem nás je něco špatně. A když jim dáte chvilku,
aby odešli, tak najednou se zase vrátíte zpátky do toho přirozeného stavu. Radosti, lásky, štěstí. Naše problémy některý zmizejí, protože velká část problémů, který my vidíme tady, tak neexistují. Díky nižší inteligenci, díky prostě máme nasazený ty malý brýle, tak najednou vidíme nepřátelé úplně všude. Takže řada problémů zmizí samo o sobě, protože nikdy neexistovalo. Ale jsou reálné věci. Prostě když máte v peněžence 1000 korun, tak prostě 3000 korun za opravu auta nezaplatíte. Takže vám zůstanou, řekněme, materiální záležitosti, zůstanou věci, které jsou stále řešení. Ale řešíte tady odsud, když se cítíme blbě, oproti tomu řešíte s čistou hlavou, s chladnou hlavou, je úplně něco jiného. A nebo, když na to nemáme čas, protože někdy prostě hloupě smůla a musíme se rozhodnout okamžitě, tak je úplně něco jiného to řešit tady s tímhle s tím, když víme, že tohle to máme. A víme, že máme nasazené brýle, smutku, vzteku, prostě máme toho moc v hlavě. Pak uděláme nejlepší možné rozhodnutí vzhledem k tomu, že víme, že tohle se na té věcí hlavě máme. Prostě nemůžeme vždycky čekat, až se nám hlava vyčistí, to bychom všichni seděli na zadku a doufali, že něco nastane. Ne, realita je taková, že se občas musíme pracovat, když máme blbou náladu. Ráno vstaneme, řekneme si, máme blbou náladu, tak já zůstanu doma a počkám, až se mi vyčistí. Ne, to není realita většiny lidí. A není to potřeba. Protože jakmile se do něčeho pustíme, zejména do nějaké aktivity, to je vidět třeba na těch malých dětech, tak když něco dělají, tak dělají tu jednu jedinou věc. Jsou prostě plně do toho ponoření. Oproti tomu, jak to děláme většinou my, pracuju a u toho přemýšlím ještě o dětech a o práci a o tom, jestli se mi to povede, že nevím, co mám dělat, jestli za to dostanu zaplaceno, co o tom se pomyslíš, prostě spoustu takovýchhle věcí. Malý dítě, když něco dělá, tak dělá ze 100% tu danou činnost, většinu času. Dává to zatím smysl? Já vám zkusím ukázat nějaký základní princip, vám ještě dokonce přečtu něco z knížky, o tom, jak to s těma myšlenkama je, a pak se už přesuneme k tomu povídání o tom odpuštění. A zkuste teďka mít tu hlavu otevřenou. Možná vám to bude dávat smysl, možná nebude, ale moc o tom nepřemýšlejte. Musíte to jenom tak nějak navnímat. A možná vám to bude všem jasný, když nás to uděláme jenom velkou. Řekněme, že tohle je fyzický svět. Řekněme, to jsou ty atomy, molekuly, všech věcí, které existují. Tady je náš prožitek toho života. A teďka budu mluvit za individuum, za jednoho člověka. Řekněme, že tady tenhle ten stůl budeme brát jako objektivní realitu, že tady nějaký stůl je. Jo? Prostě můžu si na to šáhnout a řekněme, že tady tohle stůl existuje. No, tak zkusím nasazit nějaký stůl. To je fyzický svět. Reálně tam existuje nějaký stůl. Ale to, jestli se mně líbí, jaký je, jestli je hezký, žlutý, fialový, pěkný, roztomilý, jestli tady nemá být, proč tady leží, to všechno moje názory. Tenhle ten stůl, to, co my prožíváme, není vnější fyzická realita. Ten stůl tady možná je, ale ten důvod, proč já ho můžu vidět, je to, že se odráží fotony světla, se odráží od toho stolu, vlezou mi do hlavy a můj mozek vytvoří obraz. Obraz toho stolu. Ten fyzický svět tam, řekněme, existuje, ale to, co já tady vnímám, je můj vlastní stůl. Vypadá to, že to, co já tady vidím, je reálný obraz toho stolu. Ale jediný, co já jsem schopen prožívat a vidět, je obraz vytvořený mým vlastním mozkem. Ve skutečnosti nevidím reálný stůl. Takhle není člověk postavený.
Stejně tak vy mě tady vidíte a existuje tady asi 20 verzí mě samotný. Já existuju ve vaší vlastní hlavě. Pravděpodobně tady existuju taky, byste tady nebyli, ale každý z vás má jiný prožitek mě. A kromě toho, že tady existuje nějaká postava, tak pak máte tady, každý máte svoji vlastní verzi mě, která byla ještě do bubliny, jakože se ta myšlenka. A kromě té fyzičnosti si k tomu ještě přidáte spoustu dalších informací. Hezký, ošklivý, smutný, vtipný, moc vysoký, moc malý, moc hlasitě mluvící, moc potichu mluvící. Je tam prostě spousta myšlenek kolem toho. Existuje tady 20 verzí tohohle stolu, 20 verzí toho člověka, co tady povídá lepší. A vaše hlava si toho spoustu přidává. Strašně moc. Stejně tak, když máte nějaký problém, prostě máte dost peněz na něco, tak ten problém existuje zase ve vaší vlastní hlavě. Zase může být nafouknutý, může být zmenšený. A čím víc toho v té hlavě máte, tím zkreslenější ten obraz té reality existuje. Tím víc si toho tam přidáváme a vidíme to prostě stejnou věc. Ráno vstanete a podíváte se na svoji práci, a máte prostě dobrou náladu a připadá vám to, že to je ta nejlepší možná práce. Za 2 hodiny ji proklínáte. Vůbec nic se nemuselo stát, jenom se prostě do vaší hlavy nahrnula spousta myšlenek. A najednou z ničeho nic se vám to nelíbí. Musím jiný příklad. Jdete do kina, máte tam 100 lidí, všichni koukají na stejné plátno, všichni vidí stejný film, stejné fotony světla se odrážejí a přicházejí k těm lidem. Přesto každý z nich má úplně jiný prožitek. 100 lidí, 100 různých prožitků. Stejný zdroj, stejný film, stejná židle, stejný člověk. 100 různých prožitků. Ten důvod, proč jich je 100 různých, je, že od základu nejen tyhle myšlenky o tom, jestli je hezký a toho, co se odehrávají v vaší hlavě, ale ten člověk existuje také jen ve vaší vlastní hlavě. Existuje potom i fyzická verze, ale to, co je podstatné pro každého z vás, je, že si v hlavě nosíte obrazy, že si ve své hlavě vytváříte svoji vlastní myšlenkovou realitu. A mnohem víc záleží na tom, co si tam přidáváte, co si ubíráte a jakým způsobem, co se odehrává ve vaší vlastní hlavě, oproti tomu, co se děje reálně v tom fyzickém světě. Tenhle svět se mění strašně rychle, mnohem rychleji než ten fyzický svět. Kolikrát máte nějakou věc, která se vám v jeden okamžik líbí a druhý den se vám přestane líbit. Ta věc je furt stejná, vypadá stejně, nebo člověk, nějaký člověk, prostě se vám jeden den líbí, že je úplně úžasný, druhý den se vám nelíbí. Film, jdete na stejný film a jeden den se vám líbí, přijdete v dobré náladě a po druhé se koukáte na stejný film a myslíte si, že to je blbost. Důvod, proč to tak je, že se to odehrává ve vaší vlastní hlavě. Hlava, naše mysl, funguje jako projektor. Jako projektor. Ten stůl vypadá, že tady opravdu reálně je. A kdo mě znáte vlastně v moje přednášky, tak často mluvím o tom, jakmile se na to podíváte mikroskopem, na tenhle stůl, opravdu silným mikroskopem, tak zjistíte, že tam jsou nějaké molekuly a mezi nimi je spousta vzduchu, respektive spousta prázdna. Mezi jednotlivými atomama je taky spousta prázdna, mezi jednotlivými částicemi v tom atomu je spousta prázdna. A výsledek je, že ten stůl, ačkoliv vypadá, že je fyzicky, dokonce si na něm báječně sednou, tak je přesně z 99,99,99% prázdné. Takže správně bych tady měl kreslit tu realitu, bych měl kreslit takhle prostě tečkovanou. Opravdu tečkovanou. Bych kreslil, kdybych to měl jenom na úrovni atomu a molekula a z těch věcí. To je realita. A o zbytek, že to je stůl, že je železný, že je barevný, že je hezký, že je veliký, se postará vaše mysl. Proto, když jsem o ní mluvil, že je opravdu geniální, že jsme se narodili s tím, že máme naprosto úžasnou výbavu,
tak tohle je součástí té výbavy. Základní fyzika základních škol, objekty se skládají z atomů, molekul, každý atom se skládá z neutronů, protonů, elektronů, každý jádro se pak skládá ještě z menších a menších částí. A zbytek je prázdný. A už je asi 630 částí, leptony, kvarky, všechny další. Je prázdný. A těch 99, takže ta realita, kdybychom se bavili o fyzické realitě, kdybychom to nazvali, tak to tvoří 0,0001%. A naše mysl, ta naše podceňovaná, jestli říkáme, já jsem moc chytrý a tak dále, tak tvoří 99,9999% vydělání. A kdybychom šli ještě víc do hloubky, tak zjistíme, že to ani to jedno procentíčko, nebo to není procentíčko, ale 10 000 na toho procenta ve skutečnosti neexistuje a taky je to prázdno. Ale níž, zůstaneme u tohohle. Tohle to je všechno, co dělá vaše mysl. Vaše mysl si tady vezme tady ty zlomky věcí, co tady existují, a doplní si úplně všechno. To je jako docela fenomenální věc. Všechno, na co nadáváte, co se vám líbí, tak víte, kdo to vytvořil. Vy z 99,999% je to vaše zásluha a vůbec se nemusíte snažit. To je něco, co se odehrává zcela automaticky v vaší mysli a nemusíte s tím dělat vůbec nic. Koukáte na mě, rozumíte mě. Jo? Posloucháte mě, slyšíte mě. A nemusíte jít do své hlavy a teďka se snažit kontrolovat, jak mám rozumět, jak mám vidět, jak mám dělat tyhle věci. To všechno je zcela automaticky. A zcela automaticky vytváříte 99,99% veškerý svůj rád. Dokonce bych řekl 100%, by bylo přesnější číslo, ale to je úžasný, že vám to někdo řekl, co všechno dokážete. Pro koho je tohle něco úplně novýho a pro koho je to něco, co už tak nějak tušíte? Tak pardon, pro koho to je úplně něco novýho? A je to nesmyslný, nebo je na tom něco pravdy? Pro koho to bylo něco novýho? Zkuste mi povědět, jak to na vás působí a... Divně. Divně, to je dobře, je to divný. Je to strašně divný, jo. Takže moc se tím netrapte v tenhle okamžik, není to až tak strašně prostě. Už jsem zašla. Jo. Tohle z toho, co teďka jsem povídal, to není ani tak jako moc překvapivý, to najdete ve spoustě knížek. Ten fakt toho, že si pomocí svojí vlastní mysli vytváříme, že vnímáme realitu filtrovanou skrze naši vlastní mysl, ale mnohem lepší než filtrováno je vytvářenou. Vlastně naše mysl, představte si, jako byste tady měli velký projektor. Jo? Z jedné strany na vás přicházejí jakýsi informace zvenku, jako jsou zvuky a nějaké prostě teda to světlo a další věmy. A pak ten váš mozek si to všechno si z toho udělá obrázek. Vytvoří si obrázek, pomocí neurony se propojí a tak dále, všechno další se dá dohromady. A vytvoří se obrázek, který má vedle toho ještě další funkci nebo vlastnost, který se snaží říct, já jsem realita. Ta myšlenka, ty myšlenky ve vaší hlavě se tváří jako, že jsou realita. Tenhle ten stůl pro mě, teďka mluvím tam za sebe, je vytvořený z mých vlastních myšlenek. Pak je tam ten fyzický svět, kde je to tvořeno z atomů. Ale můj prožitek toho života, to, že ho vidím, je dokonalou prací mojí vlastní mysli. Já s tím určitě souhlasím. Jenom mě napadá, ale třeba války a sobě zvířat a takové věci. Co si myslíte, to není reální? Jsou třeba věci, které mě jakoby zrátí. To je ten otázku teda nějak neformulovat, jenom jestli mě to trápí, anebo jestli to je reálný, že umírají zvířata, nebo... No, že je to jakoby věc, která se podle mě reálně děje. A není to ta věc, kterou bych zastavila tím, že prostě o tom přestanu přemýšlet. Tady někdo umře. Prostě to tak je. Vždycky lidský organismy umírají, živý organismy přicházejí a odcházejí.
ale váš prožitek toho, co to znamená, jaký to je a tak dále, je váš vlastní. Proto na stejnou událost, na tu smrt toho zvířete, každý člověk reaguje jinak. Já tady absolutně nebudu říkat, co je správný, co je nesprávný. Protože to je to, ať si každý udělá svoje vlastní rozhodnutí. Tohle je jenom popis toho, co existuje. Kdybychom se podívali na smrt z pohledu fyziky, tak z hlediska fyziky je to jenom předměna energie v jinou energii. To je prostě, co je smrt. Prostě smrt je, že se prostě změní nějakým způsobem, přestanou fungovat ty orgány a dojde k něčemu. To je pohled fyzika, jo? Pohled doktora bude něco jiného a pohled někoho jiného věce bude změný. Takže já vůbec teďka nespochybnuju a nechci mluvit o tom, že by tady neexistovalo to, že by zvířata nebo lidi neumírali. Prostě to je součást přirozeného běhu světa, že lidé umírají, zvířata umírají. Ale ten prožitek bude váš vlastní a bude se 100% vytvořený. Takže já neříkám, že si vytváříme realitu, objektivní realitu, protože jsem tady kreslil ten fyzický svět a ve fyzickém světě, pokud vím, tak lidé a zvířata a další věci umírají. Ale to, jaký to na vás bude mít dopad, jak, co vy budete prožívat, bude 100% vytvořeno ve vaší vlastní mysli. A vůbec neříkám, co s tím máte dělat. Že byste měla o tom přestat přemýšlet, že byste si měla myslet, že to je dobrý nebo že to je špatný, vůbec. Jenom říkám, že tady kolem toho budete mít spoustu dalších myšlenek, malinkých myšlenek, že to je správný, že to je nesprávný, někdo jiný, když tady bude někdo mít jinou realitu, tak se na umrtí zvířat bude koukat, jako co to je přirozený. Někdo, třeba jídlo, jo? Některý lidi říkají, že jíst zvířata se nesmí, protože zabijíme živý organismy. Prostě má jiný myšlení. V jeho vlastní mysli existují myšlenky, které říkají, že to není správné. V hlavě někoho jiného bude myšlenka, že to je zcela přirozený. V hlavě někoho jiného bude, ježišmarja, to mě vůbec nezajímá, ale takovýhle pitomostech nepřemýšlím. A někoho jiného říká, hele, to je docela zajímavý morální dilema, pojďme si o tom popovít. Tisíc lidí, tisíc různých realit, jejich vlastní. Tohle to je fyzický svět, ve kterém se ví věci, ale každý z nás máme tady prostě svoje tisíc lidí, tisíc názorů, tisíc vlastních realit. Koukáme na stejnou věc, a každý vidíme něco úplně jiného. Jo? Tak, ještě? Říkám, moc se tím netrapte, byť je to spíš... To, na co chci tady poukázat, je, že vaše realita se bude měnit mnohem rychleji než tahle ta realita. Tohle je relativně stabilní, taky se dějou věci, ale tohle z toho bude lítat jak kolotoč. Jako dráha. Když budete mít blbou náladu, tak všechny tyhle ty reální věci, kdyby se s nima nestalo vůbec nic, vám budou připadat úplně jinak. To je to, co se děje každému člověku, když má blbou náladu, tak se koukne na svého psa a připadá nebo na své děti. Říká si, je. A když bude mít dobrou náladu, tak se kouká na ty samé děti a vidí andílky. Manžel, který má blbou náladu, se podívá na svou partnerku a říká si, mám to zapotřebí. Pak se nemusí vůbec nic změnit. A jednou prostě přijde s dobrou náladou, koukne na stejnou partnerku a je nadšen. Říká si, to je nejlepší partnerka všech. To se děje na každý úrovni. Malý dítě, jeden okamžik je nadšen z toho, co se stane, prostě z nějaký hračky, a za chvilku prostě ji nenávidí. Naše dcerka to prostě má tenhle výkyvy nálad neustále. Jeden okamžik se jí něco strašně líbí a za chvilku to nenávidí. Proč? Ta věc je furt stejná. A ta věc nemá žádný způsob, jak způsobit, že ona by se cítila naštvaně. Tam není žádný mechanismus, že by hračka, kterou v jeden okamžik nenávidí, a druhý okamžik miluje, tam není žádný mechanismus, jak by ta hračka způsobila, že ona se bude cítit jiná. Ten mechanismus funguje tak, že její myšlení se změnilo, což je vnitřní oddělený systém, její myšlení se prostě mění, chvilku je veselý, chvilku je smutný, chvilku je hravý, chvilku je takovýhle. Ta realita se vůbec měnit nemusí.
Tohle dává lidem velkou naději, nebo může dát lidem hodně naději. Protože někteří lidé se naučili chodit s hlavou plnou myšlenek, které jsou negativní. A fungují v tom strašně dlouho. Prostě si prožili život a vidí svět, že se proti ním spiknou, že všechno je špatně a chodí a prostě se naučili od svých rodičů, od svého spole, prostě od, no a nebo možná je, když se tak narodili, se naučili přemýšlet negativně o svém životě. Ale jsou přesvědčení, že vnímají reálný svět a neuvědomují si, že to je jenom jejich vlastní verze toho světa. A že kdyby se změnila, protože to je to, co myšlení dělá, pokud mu přestaneme věnovat pozornost, tak po nějaké době i tak smutné věci, jako je úmrtí někoho, na ní se dá dívat tisíce různými způsoby. V jeden okamžik jste s tím devastováni, a druhý okamžik přemýšlíte o tom, co hezkého jste tím člověkem prožili. Tak přemýšlíte o tom, o co jste všechno přišli do budoucna a pak jste vděční za každou minutu, který s tím člověkem jste mohli. Vzpomínáte na to, co jste měli, anebo vzpomínáte na to, o co všechno jste přišli. Vyvíjí se to, s časem se to vyvíjí a v každý okamžik. A jediné, co se děje, ta událost je stejná, ta byla v minulosti a stala se nějakým způsobem. A naše myšlení se neustále vyvíjí. Proto, když někdo za mnou přijde a prostě přijde s tím, že je hrozný, že nemá šanci nic čeho dosáhnout v životě a že všechno je špatně, tak mým úkolem, jediné, co s těmi lidmi já dělám, je, že jim toho to vysvětluji. Neříkám jim, že mají změnit svoje vlastní myšlení. To je úkolem pozitivní psychologie, nebo psychoanalýzy, nebo já nevím, různých dalších technik. To, co děláme my, je jenom, že jim to vysvětlujeme. A vysvětluju lidem, během života jste se naučili vnímat věci negativně. To je váš zlozvyk, zvyk. Na cokoliv se podíváte, tak vidíte tu špatnou stránku. Není to vaše chyba, vy jste si to sami nevybrali, cíleně jste si neřekli zničím si život tím, že o něm budu mluvit negativně a přemýšlet negativně, to si nikdo nevybere. Prostě se v hlavě udělal tohle ten zvyk. Ale součástí té inteligence naší je, a těch vnitřní schopností je, že můžeme mít nové myšlení. Naše myšlení se může změnit. Proto lidé, kteří si myslí, že nic nedokážou a mají v hlavě představu, já nikdy by ze mě nemohl být astronaut, politik, učitel. A mají to zakotvené v hlavě. A myslí si, že to je realita. A v okamžiku, když si uvědomí, že to je jenom myšlenka a nechají tam být, ať si tam dělá, co chce, tak do té hlavy může přijít nová myšlenka. Já může být přesně opačná. Která říká, no tak možná bys mohl být přece na stranu, nebo učitel. Ne se tam snažit nacpat, jednu zrušit a zlikvidovat a nacpat tam nějakou jinou. Ale jenom nechat tu přirozenou inteligenci, co mají ty děti, ten zdravý rozum, aby nám přinesl něco nového. Nějakou novou realitu. Když tohle to pochopí lidé, jako jsou alkoholici, drogově závislí, lidi v mentálních institucích, a uvědomí si, já už jsem to vyprávěl, ale jeden z mých kolegů, William Pettit, psychiatr, měl skupinu 25 paranoidních schizofreniků. V nemocnici, v blázinci, ti lidé tam trávili, tam byli 24 až 48 let zavřený v blázinci. A na jednom z takových setkání, tam byl jeden pacient, který se jmenoval Bert, tak na třetím z těch setkání, celou dobu prostě to první, druhý tam jenom seděl a prostě samozřejmě pod torazínem a dalšíma psychedelickýma lékama, to vypadalo, že vůbec neposlouchá. A najednou na třetím setkání ten člověk vstal, a vemte si to, jsou paranoidní schizofrenice, opravdu v tom nejhorším, nejposledním stádiu, kdyby se to má nějaký stádio, kteří tam byli 25 až 50 let zavření v tom bláznici. Tak on najednou ten člověk vstal a začal se smát. Povídali si o tom, o čem se povídáme my tady. A najednou se začal smát. A smál se, a smál se, a smál se 5 minut v kuse a samozřejmě nakazil všechny ostatní. Smáli se ostatní pacienti, a to zase není jako popokání, když máte 25 schizofreniků, kteří se chtějí, ale smáli se i doktoři, smáli se i sestry, které tam byly kolem.
A pak už ho po 10 minutách na kolenou prosili, ať přestane, protože jste to nedokázali zastavit. A když přestali, a když on přestal, tak se ten doktor ptá, ten byl se ho ptá, co se jako stalo. On říká, doktore, já jsem si uvědomil, že sám sebe přivádím k šílenství svým vlastním myšlením. A už to dělat nemusím. Ten člověk byl v blázinci 43 let zavřený. A v ten okamžik, kdy takhle stál, tak byl zdravý. Byl pod drogama. Byl prostě ten člověk skoro nemohl vnímat, protože to, co s váma ty drogy udělají, je, že skoro nevidíte, neslyšíte a nevnímáte. Nemáte téměř žádný emoce. A přesto skrze všechno toho z tu mlhu zaslechl, že jediné, co se děje, je, že má v hlavě roztočeno, že furt přemýšlí o nějakých věcech a že přivádí sám sebe k šílenství. Oni ho hnedka nepustili, ale museli mu snižovat medikaci. Každý týden od týdne mu snižovali medikaci, protože ve chvíli, kdy přestal dělat ty negativní myšlenky v té hlavě, tak jeho tělo přestalo produkovat ty jedovaté látky, co dělá, když přemýšlíme negativně. Takže mu snižovali neustále léky a během měsíce byl v blázince venku a šel žít spokojeným životem. Po 43 letech blázince, a začalo to ve 19 letech, nebo v 16 letech někde, kdy měl blbou náladu, začal přemýšlet sám o sobě, že není moc dobrý. Začal přemýšlet a pak, když už to začalo být opravdu vážný, tak zašel za doktorem. Ten mu řekl, že to je vážný problém a začali to probírat. Začali probírat jeho dětství, co se mu stalo, co mu rodiče udělali. A čím víc o tom mluvil a čím víc o tom přemýšlel, tím reálnější se to stávalo, až musel přejít od psychologa k psychiatrovi, ten mu předepsal prášky, nakonec byl zavřený do blázince. A pak po 43 letech, uprostřed naprostého omámení, najednou zaslechl realitu. Že si vytváří svoji vlastní verzi světa a jeho verze byla pekelná. Z nějakého důvodu prostě si vytvářel realitu, svoji vlastní, ten svůj prožitek té reality. To byl strašně negativní. A protože myšlenka vyvolává pocit a jeho myšlení bylo strašně negativní, tak jeho tělo na to reagovalo a samozřejmě to tělo prostě tím trpělo a čím víc trpělo, tím horší to myšlení bylo. Až strávil celý život v blázince. V 63 letech někde vylezl z blázince a šel žít na Floridu spokojeným životem. Jediné, co si uvědomil, je, že si vytváří svoji vlastní verzi světa, která je strašně negativní, strašně zlá. A ne, že se naučil dělat najednou pozitivní, že si říkal, hele, ta negativní je reálná, ale já když si budu přemýšlet o něčem pozitivním, ne. On se jenom uvědomil, co dělat. Jak sám sebe zabíjí, jak sám sebe ničí svým vlastním myšlením. Že už to dělat nemusí. V ten okamžik nastoupila ta vnitřní inteligence jeho a ten samočistící mechanismus a ta hlava se mu vyčistila. A byl zdravý. William Pettit je uznávaný psychiatr, jeden z nejvýznamnějších, přednáší na amerických univerzitách, když se vedl oddělení na univerzitě. A říká věc, která je absolutně proti tomu, co říkají všichni jeho kolegové, nebo většina jeho kolegů. Neexistují psychické poruchy. Existuje pouze negativní, stresující myšlení. To je to, co se těm lidem děje. A jsou studie, které ukazují, že 3 minuty negativního přemýšlení spustí nerovnováhu ve vašem mozku. Chemie mozku se během 3 minut, jenom si sednete a 3 minuty začnete přemýšlet o něčem nepříjemném. A mění se vám mozek, nebo chemie mozku. Během 30 minut se začínají zapínat a vypínat geny. Si přepíšete 30 minut, si sedněte a přemýšlíte negativně, a zapnete si a vypnete si, prostě vypnete si zdravý geny a začnete si zapínat nezdravý geny. A po tomu, komu se zapne, a vemte si, že většina lidí nepřemýšlí negativně 30 minut denně. Přemýšlí třeba 8 hodin denně o tom, jak jejich život stojí za prd, jak jsou tlustý, nebo jak jsou moc hubený, a prostě co já vím, co už nějaký přítel stojí za ně. A to, co dělají, je, že prostě přemýšlí, a jejich tělo na to reaguje tím, že se začíná měnit. Spouštějí se věci, jako je porucha trávení, a když se spustí prostě nějaká, spustí se anorexie, může se spustit diabetes, můžou se spustit srdeční choroby. Přepisujete geny, jste vybavený, ale nová věda, která se jmenuje epigenetika, ukazuje,
že člověk má 23 tisíc genů přibližně, ale jen 5 tisíc z nich je aktivních. Rachel má asi 43 tisíc genů, vás to zajímalo. Člověk má asi 23 tisíc, pokud se toho to píš. Ale jenom 5 tisíc jich máme aktivních. A jsou to geny, které prostě jsou zodpovědní za různé nemoci a za různé poruchy a za samozřejmě za depresi. Teď si vemte, že některý lidi přemýšlejí 30 let v kuse negativně. Negativně. O tom, co jim kdo udělal, jak jim někdo něco hroznýho řekl. Jsou lidi, kteří někomu cítí zášť po dobu 30 let. Kdo by vyprávěl, že matka něco řekla synovi a oni to 40 let nemohlo, ona mu to vlastně nemohla odpustit. Nějakou poznámku, ani nevěděl, co jí řekl, a ona 40 let o tom nenáviděla. 40 let točila ve své hlavě, že jí on něco řekl. A on si to ani nepamatoval. Nějakou na svatbě něco řekl. A prostě ona zase nevědomky, ona to nemohla, nikdo to nedělá cíleně, ale prostě něco zaslechla, vytvořila si nějakou verzi a pak ji otáčela dokola. 40 let negativního přemýšlení a je otázka, co všechno za nemoci si ten člověk dokáže zpustit. Není to potřeba. A jediný, co já znám, jediný nejúčinnější lék, není měnit svoje vlastní myšlení, protože myšlenky jsou mrchy. Jsou strašně rychlí a nikdo je nemá pod kontrolou. Snažit se kontrolovat vlastní myšlení je přetěžký úkol a nikomu ho nedoporučuji. Ne, že by to nebylo možné, ale je to neznámřené. Ale hlavně je úplně zbytečné. Prostě přijdou vám do hlavy myšlenky, tak je tam nechte. Můžete tam nechat a oni za nějakou dobu odejdou. Jakmile začnete analyzovat, jakmile se jim začnete zabývat do podrobnosti, tak oni tam zůstanou mrky a začnou přivádět svoje sestřičky ještě horší. A to je jediné, co se tam lidem děje. A čím hůř se cítíme, čím horší realitu si tady vytváříme. Někdo chodí prostě po stejném světě a vidí svět jako krásnou, idylickou záležitost a člověk jdoucí vedle něj vidí všechno negativní. Jak je to možné? Ten svět je stejný. Oba koukají na stejnou budovu a jeden vidí barabiznu a druhý vidí nádhernou moderní budovu. Oba koukají na tu samou věc. Jak je to možné? Ta budova je stejná, ale jeden z nich tady má nakreslenou barabiznu a druhý tady má nakreslenou krásnou budovu. A k tomu kolem spoustu myšlení. Tak doufám, že se vám zamotalo trošku hlavy. Zkuste se ptát, když se pustíme na to odpouštění. Klidně, nebo komentář, nebo něco, že klidně zážitek z vašeho života, nějaký příklad toho, kdy jste jednu věc viděli jinak než někdo jiný, nebo jste ji rádi viděli jinak než odpoledne. Vy říkáte, že člověk se brání tím, že má deprese, když má teda ty, nebo spíš ta deprese, že bylo na předtím má negativní vaši. Spíš je to zoufalý způsob toho těla, když už fakt neví, co má dělat, tak prostě bych v uvozovkách řekl, že zapne tenhle ten mechanismus. Je to takový brutální způsob, jak toho člověka dostat pryč. Ale problém není deprese, problém jsou myšlenky. Deprese nevyvolává špatný myšlenky vyvolává depresi. A přerušil jsem. A proč většinou, když jsou jakoby dva a ten jeden je depresivní, tak proč většinou onemocní ten druhý? Jako myslíte fyzicky? Ano, ten depresivní člověk přenese. A onemocní, jakoby, že chytí chřipku, nebo tu depresi, že taky chytí? Moje depresivní matka je depresivní 30 let. A tatínek tady už dávno není, protože to nevydrželo. To nevím. Samozřejmě nevím, co se odehrávalo v jeho hlavě. A je spousta nemocí, který přicházejí a odcházejí nezávisle na tom, jak se cítí. Bakterie existují, nemoci existují, rakovina existuje nezávisle na tom. Takže tohle to neumím posoudit a vím, že spousta lidí dokáže stáhnout sebou do deprese někoho jiného. To se dá. Prostě ten člověk neví, jak tomu dotyčnímu pomoct. Možná to nedává tolik najevo a užírá se vevnitř. A není tam, ne každému se spustí deprese. U někoho je přemíra myšlenek, vyvolává vztek. U někoho uzavření se do sebe, že prostě nechce komunikovat. U někoho to vyvolává agresi fyzickou.
Každý reagujeme jiným způsobem na to, na tu přemíru toho myšlení. Takže to, že někdo je schopen stáhnout někoho jiného, kdo, zejména lidi, kteří prostě nerozumí tomu, co se děje, tak se můžou nechat nakazit špatnou náladu. A úplně stejně tak se můžou lidi nechat nakazit dobrou náladu. Když jste vedle někoho, zejména třeba ty děti, jo, vlastně máte blbou náladu a podíváte se na to usměvavé dítě, tak člověk se strašně často rozveselí. No, ten důvod je, že na chvilku přestanete přemýšlet o všech těch pitomostech, co se vám v té hlavě děje. Když jste v přítomnosti někoho negativního, tak často nechám stranou fyziologii, protože ještě fungují nějaké věci, jako jsou zrcadlové neurony, takže napodobujeme, začneme se cítit trošku podobně tomu, kdo je vedle nás. Ale strašně často se nám máme společensky prostě zavedeno a naučeno, že prostě, když je vedle nás někdo v blbý náladě, tak o tom začneme přemýšlet, začneme to s tím člověkem nějakým způsobem řešit a v ten okamžik se nám v naší vlastní hlavě začnou objevovat myšlenky. Jako se tomu člověku snažíme pomoct a nevíme, jak. Prostě ten člověk je dlouhodobý deprese, my nevíme, jak tomu člověku pomoct, nebo je negativní a my nevíme, jak mu pomoct. Začneme roztáčet, začneme pochybovat sami o sobě, co jsem to za partner, že nedokážu manželku rozveselit. Teďka nemluvím o vašich rodičích, nevím vůbec nic. Ale vím, že tohle jsou prostě případy, kdy jediný, kdybych to popsal principiálně, jediný, co se může stát, je, že ten člověk prostě začne intenzivně přemýšlet, začne se vytvářet nějakou svou realitu a vedle toho může chytit nějakou takovou nemoc, dostat sám sebe do deprese, zaktivovat si nějaký nepříjemný gen. A možná to na něm ani nemusí být vidět. Pak jsou lidi, kteří dokáží žít vedle deprimovaných lidí a pomáhat jim, chodí tam. Moji kolegové jsou často psychiatři, psychologové a pracují 40 let v takovýchhle institucích a pomáhají. Jsou schopni 40 let pracovat s lidmi, kteří jsou opravdu drogově závislí, do věznic jezdí, za vrahama, za feťákama, za těma lidmi, kteří jsou tam dokonce. A dokážou vedle nich být a dokážou jim pomáhat. Dokážu jim pomáhat, když většina společnosti říká, že těm lidem se nesmí pomáhat, tak, nebo značná část společnosti, tak oni chodí a pomáhají, aniž by se nechali strhnout tou špatnou náladou a tou agresí, kterou ty lidi v sobě mají. Protože chápou, že uvnitř mají radost, lásku, štěstí sami v sobě a chápou, že nikdo jiný, pokud oni to ve svém vlastním myšlení nedovolí, tak není schopen způsobit depresi. Nikdo mě nemůže zdeprimovat. Nikdo mě nemůže naštvat. Možná je trošku rozdíl v tom, jestli jezdím pomáhat cizímu člověku, nebo se snažím pomoct mu dítěti, který je to bude závislý. Pro mě by to tak bylo, pravděpodobně, protože prostě to je moje myšlení. Ale pokud se bavíme na principiální úrovni, tak bude záležet na vašem myšlení. A budete mít lidi, kteří dokážou bez problémů pomáhat svým dětem a nejsou schopni pomáhat někomu jinému. Jsou doktoři, kteří jsou úplně úžasní terapeuti vůči cizím lidem, ale nedokážou pomoct svým vlastním dětem. Jsou lidi, kteří dokážou pomáhat jiným lidem, ale sami sobě nedokážou pomoct. Protože mají prostě nějaké myšlení, které říká, pomáhat jiným lidem je jednoduchý a pomáhat sám sobě nedokážu. Takže zase neumím říct, vůbec nemluvím o tom, jak by to mělo být, co je jednodušší nebo není. Na to já nevěřím, protože to není můj prožitek nebo moje zkušenost. Ale říkám, že každý si to bude prožívat podle toho, jaký bude mít své vlastní myšlení. A čím lépe kterýkoliv z těch lidí rozumí tomuhle systému, co se děje, tím to pro ty lidi bývá snazší. Nechat ty myšlenky vědět, přijmout tu odpovědnost za to, jak se ten člověk cítí. Tohle to všechno ukazuje na to, že nejsme obětí okolností. Nejsme obětí vnějšího světa, nejsme obětí cizích lidí. Neříkám, že to je něco, co bych já dokázal, že by mě nikdy nikdo nedokázal naštvat. Ale principiálně mě nikdy nikdo nemůže naštvat. Jediný, kdo mě může naštvat, je moje vlastní myšlení. Z hlediska principu vypadá to tak, a často se já rozčílim, když mi děti něco udělají, nebo když mi někdo něco řekne. Relativně málo, ale stává se mi to. A v ten okamžik bych přísahal, že oni to byli ty, kteří to způsobili. Ale není to tak. Realita zůstává stejná. Jediné, co se stane, oni něco udělají, to je ten fyzický svět, něco řeknou, vydají nějaký zvuk a moje vlastní myšlení z toho udělá problém. Nebo srandu, nebo závažnou věc, nebo cokoliv jiný. Záleží jenom na vašem vlastním myšlení.
A ne v tom smyslu, že byste ho měla kontrolovat, ale skutečnost je taková, že jediné, co prožíváte, je vaše vlastní myšlení, nikoliv svoje vlastní okolnosti. Zkuste se s tím sednout, nechat to prostě promůvlat, tu svou hlavu, nechat se s tím srovnat. Je to 180 stupňů jinak, než nám říkají naše smysly, který nám říkají, lidi nás dokážou naštvat, někdo mě dokáže zdeprimovat, někdo mě udělá šťastným, peníze mě dělají šťastným. Takhle to vypadá a mně to taky tak připadá, ačkoliv o tom přednáším. Ale ta fyzika v pozadí, ta realita v pozadí je jiná. Všechno se to odehrává v našem vlastním myšlení. V tom je skrytá ta naděje. Protože nezávisle na tom, jak hrozný život vám v jeden okamžik připadá, tak jsme jenom jednu myšlenku daleko od úplně nového prožitku. Jakmile se změní vaše myšlení, to znamená říkám se změní, nikoliv vy ho změníte, ale se změní vaše myšlení, tak se změní váš svět. A to je to, co se stává těm lidem blázenci, to se stává malým dětem, v jeden okamžik jsou nadšení, pak už nejsou. To samé se stává lidem, kteří mají nevyléčitelnou nemoc. A v první okamžik je to devastující a připadá jim to nejhorší. Přesto neuvěřitelný procento lidí, kteří prošli si takovouhle nemocí, říkají, že to bylo to nejlepší, co se jim v životě stalo. Když se podíváte na ty statistiky, tak je to neuvěřitelný procento lidí, říkají, že rakovina byla to nejlepší, co se jim stalo. Na začátku nebyla. První, co bylo, ježišmarja, já umírám a je to hrozný. A po nějaké době se jejich myšlení změnilo. Třeba zpomalili na svém životě. Uvědomili si, že jsou jiné hodnoty než jejich práce, než jejich peníze, než všechno, co bylo. Najednou začali žít, užívat si každodenních radostí. Najednou si všimli toho, co to dělají, jak se chovají ke svým okolí. Najednou z ničeho nic se změnilo jejich vlastní myšlení. A pak třeba začnou být i vděční za jakoby. Tím neříkám, že by vy jste měli být, nebo že bych to chtěl někomu přát, vůbec ne. Jenom říkám, že ta rakovina byla furt stejná, dokonce mohla být i horší později. A přesto, když se podíváte, tak je hrozně moc lidí a vozíčkáři. Jo? Máme tendenci litovat handicapovaný lidi, jo? Dokonce dělají reklamy. Nelitujte nás, jsme úplně normální. Ne, vozíčkáři, když se podíváte na statistiky, tak jsou stejně šťastní jako běžní lidi. Ale my máme tendenci si říkat, že čumáně na vozíčku nechci být. Lidi, kteří se ocitnou na vozíčku, tak většinou do roka jsou na zhruba stejný úrovni štěstí jako před tou nehodou. Ne všichni, zdaleka ne všichni. Někteří z nich jsou naopak potom ještě šťastnější. Takže si zase uvědomí, že třeba jsou v životě jiné důležitější věci než všechny ty války a hádky, co vedli předtím. A já vůbec neříkám, co je správný, že by to lidi měli dělat, ale jediný vysvětluju, jak k tomu může dojít. Naše myšlení se neustále mění. Naše realita se změnit nemusí, ale pokud se změní naše myšlení, tak najednou z ničeho nic můžeme vidět to nejhorší, co se nám v životě stalo, jako něco, co bylo třeba, ale nebylo tak hrozné. Nebo dokonce, že to bylo požehnání. Tak, ještě? Znovu doporučuji, dejte to s lehkostí, moc se tím netrapte. Můžu doporučit knížku Michaela Neela, která poměrně krásně popisuje na strašně moc příkladech. Je to knížka přeložená už asi do 19 jazyků, teďka nově se bude překládat do bulharštiny. Krásným způsobem to popisuje. Krátká knížka z 100 stránek, jedna z nejúspěšnějších knížek, nebo velmi úspěšná knížka po celém světě, krásným způsobem to popisuje. Jak říkám, pro mnoho lidí. A Michael je fenomenální speaker, řečník a coach. Pomáhá lidem, prostě desítkám, stovkám tisíc lidí po celém světě pomáhá. A vlastně jenom jim vysvětluje jinými slovy tohleto. Každý z nás si vytváříme svůj vlastní svět svými vlastními myšlenkami. Každou myšlenku cítíme ve svém vlastním těle a máme vrozenou inteligenci, intuici, moudrost, která se stará o to, že nemusíme všechno dělat sami, nemusíme všechno vymyslet. Ta se stará o to, že nám přicházejí nové, zdravější myšlenky. Že všechno nemusíme mít pod kontrolou. Hlavně, že nemáme pod kontrolou. Ale že ani nemusíme. Tak.
Jak tohle to všechno souvisí s odpouštěním a s tímhle vlastně s odpouštěním? Když nám někdo něco udělá v minulosti, něco, co nám udělá, něco hroznýho, opustil nám, něco nám do ošklivýho řekl, ukradl nám peníze, prostě něco hroznýho nám. V té minulosti, když se to stalo, tak v té době to byla přítomnost. To prostě bylo něco, co se stalo. Před 30 lety, nebo před 30 lety téměř už věří. Mi něco udělala paní v škole. Jo, chtěla mě vyhodit, není to 30-20 let. Chtěla mě vyhodit ze školy za to, co jsem údajně udělal. Já si to pamatuju úplně jinak, že si nemyslím, že jsem něco udělal, ale prostě něco hroznýho. A já jsem jí to měl zazlý. Protože já jsem vůbec nechápal, že bych udělal něco hroznýho, a ona prostě spustila záchvat hysterický, na gymnáziu to bylo, spustila hysterický záchvat, pak mě obvinila z toho, že jsem jí napadnul málem fyzicky. Kolik nikdo jiný si to nepamatuje, ale prostě mě obvinila z něčeho a pak mě chtěla vyhodit ze školy. No, tady podmínečný vyločí. A já jsem jí to měl strašně dlouho za zlý. 20 let jsem o tom vyprávěl, tak to vyprávěl dneska, jako ona byla hrozná, jak prostě všechno zlý. A prostě opravdu jsem, kdykoliv jsem si na to vzpomněl, tak jsem to znova prožíval. V okamžiku, kdy se to stalo, tak to byla přítomná realita. V té době se to stalo. Kdykoliv jsem si následně na to vzpomněl, kde se to odehrávalo? Kde se odehrával ten příběh? Když jsem si vzpomínal na to, co hroznýho mi udělala. Mojí vlastní mysli. Dokola a dokola, kdykoliv jsem si to přehrával, tak moje tělo, moje mysl se ocitla znovu zpátky v té třídě se všema těma emocema, co jsem tam měl. Rozčilení, vztek, jenom jsem si to, kdykoliv jsem si to připustil. Jenom jsem si to připomněl, ne cíleně, najednou mě to znova napadlo a vrátil jsem se tam zpátky. To samé, když jsem první den ve třídě, ve škole jsem strávil tím, že jsem měl celý den probrečel, tak kdykoliv jsem si na tohle to vzpomněl, tak na mě zase přišel smutek. A vyčítal jsem to tím školám a učitelům a různým způsobem. A ten, kdo trpěl, jsem byl já. Dokola a dokola a dokola po 20-30 let. Kdykoliv jsem se tímhle s tím zabýval, nebo se mi něco trapného stalo, nebo něco špatného, někdo mi něco udělal. Ten, kdo to musel dokola a dokola prožívat, jsem byl já sám. To je ten život v minulosti. To je to, co dělá velké množství lidí. Dobře, v minulosti se něco stalo, něco reálného se stalo, někdo něco udělal, nazvěme to realitou, a pak my máme nějaký prožitek. V naší hlavě se odehraje prožitek toho, co se stalo. A my z nějakého důvodu si to vyhodnotíme, že to byl nepříjemný prožitek. Protože ten svět venku kolem nás neobsahuje věci jako dobrý, špatný. To jsou nálepky, které dáváme my lidi. A je to přirozený, já je taky mám. To není tak, že bych já si nedával, že prostě bych říkal, že vražda je dobrá. Ne, myslím si, že je špatná. Ale vím, že to je moje vlastní myšlenka. Někdo jiný se na stejnou věc bude dívat úplně jiným způsobem. Pojídání psů je v mým žebříčku jako hodně vysoko na úrovni toho, co by lidi dělat neměli. V Číně je to pochoutka. Morčata, že jo? Morčata původně byly vychovávaný nebo pěstovaný k tomu, aby se jedli převezený z Jižní Ameriky a tady z toho se stali mazlíčci. A když teďka někomu řeknete, že má morče a přijdete a chtěli byste ho sníst, no, tak na vás ten člověk asi bude koukat tímým způsobem. Co je dobré, co je špatné, co je smutné, co je veselé, je náš názor. Je to něco, v minulosti se něco stalo a my jsme se v hlavě udělali přesvědčení o tom, že to je špatně.
Ale většina z nás takhle ne, o tom neuvažuje, že já jsem si udělal názor. My to bereme jako fakt. Jakoby skutečně, když nám přítel prostě odešel bez slova, se s náma rozešel v minulosti, odrazil nás, takže to je špatný. Zrada je špatná. To prostě nosí v hlavě 99,9% lidí pravděpodobně, kromě toho, kdo tu zradu udělal. A já nechci to rozporovat. Ale principiálně je to něco, co jsme si my vyhodnotili, že je něco, co by se dělat nemělo. Lidi by nás neměli zrazovat. Lidi by měli plnit svoje vlastní sliby. Lidi by měli být hodný laskavý. Takže v minulosti se nám stalo něco, co naše mysl označila, že to je špatný. Něco, co se nám nelíbilo, vyvolalo to v nás nepříjemný pocit. A to, co děláme my, často je, že si to přehráváme. Tu scénu si přehráváme ve svým vlastní hlavě. A viděli jsme, co to s náma dělá. A pokud to bylo opravdu něco vážného pro nás, to znamená, říkám, naše verze toho byla, že to byla velmi vážná, zásadní věc, něco hroznýho, co nám někdo řekl a udělal. A čím to bylo vážnější v naší vlastní hlavě, tak tím víc si myslíme, že o tom musíme přemýšlet. A máme to tomu člověku za zlé. Držíme to v sobě, držíme v sobě nenávist, odpor, něco nepříjemného. Ale kdo trpí? Jediný, kdo trpí, jsme my sami. Tím, že v sobě živíme tyhle nenávistné myšlenky a pocity, tak nikomu neprospíváme. Ale sami sobě strašným způsobem ubližujeme. Samozřejmě sami sebe ještě dostáváme do té blbý nálady a pak blbě ještě reagujeme a tak dále. Takže principiálně mít vůči někomu zášť, nenávist a něco mít někomu za zlý, racionálně nedává moc smysl. Většina lidí, hodně lidí se to uvědomuje, když se dělala někde v 80. letech studie, dneska jsem ji četl, tak 95% lidí uvedlo, že vědějí, že držet vůči někomu zášť nedává vůbec smysl, že by to nechtěli dělat. Ale 87% lidí zároveň řeklo, že nevědí, jak to udělat, jak tomu člověku odpustit. A potom se tady budeme bavit, jak by se teda odpustit dalo, nebo co by se s tím dalo. Ale to první, o čem chci mluvit, je, že to je jedna z nejzbytečnějších a nejméně produktivních věcí, co můžeme dělat, je živit v sobě tu zášť. Protože to je jako dávat si do hrnku šálek s jedem a pořád ho pít. Protože jsme to my, kteří z toho napijou a prožívají to v tom svém těle. No jsme se povídali, princip myšlenky. Máme myšlenku a princip, který my nazýváme vědomí, přivede tu myšlenku k realitě. Takže když se nám něco hrozného v minulosti stalo, traumatického, posttraumatický stres je způsobený tím, že se něco tak strašně zásadního stalo, ten člověk není schopen přestat o tom přemýšlet. A dokola prožívá to samé. A protože promysl není rozdíl mezi tím, jestli se ta věc ten daný okamžik skutečně děje, anebo jestli se odehrává jenom v naší mysli. Tak je to tak, jako teďka použiju nějaký příklad třeba z války, jo? Někdo přišel o nohy ve válce, voják přijde o nohy ve válce, teďka dokola a dokola prožívá tu samou událost. A protože naše myšlenky jsou tak neuvěřitelně silné, tak to není, že jako prožívá událost, oni doopravdy prožívá. Ve svým vlastním myšlení přichází o nohy znovu a znovu a znovu a znovu. To je to, co se děje, takhle vzniká posttraumatická porucha. Ten člověk dokola a dokola prožívá to samé, co se stalo. A člověk není postavený na to, aby přišel 300krát po sobě o nohy, nebo 1000krát, nebo 1000000krát. Ale bohužel toho je to, co ty naše mysli dělají. Je to neproduktivní, ničemu moc to nepomáhá a otázkou je, jestli se s tím dá něco udělat. K tomu se za chvíličku dostanu. Jeden z důvodů, proč lidi v sobě držej nenávist a tyhle ty věci, bývá v tom, že si myslí, že kdyby tomu člověku odpustili, tak tím mu vlastně dávají svolení, aby to udělal znovu. Co když mě manželka podvedla, tak když nebudu říkat manželka, ale kamarád mě podvedl,
A kdybych manželce odpustil, tak tím jí vlastně dávám najevo, že to je v pořádku. Hodně lidí si myslí, že prostě to je dobrý, že v sobě prostě tyhle ty věci, tu zášť a tak dále, že nás vlastně chrání před tím, abychom se nestali znova obětí toho samého. Někteří lidé o tom takovým způsobem přemýšlí. Ale opět, můj názor je, že to je naprosto zbytečné. Máme v sobě svůj vlastní zdravý rozum. Pokud mi nějaký člověk ukradne peníze, a já se zbavím zášti vůči tomu člověku, vykradl nám, když si dávno nám někdo vykradl byt, vykradl nám počítač. A já toho člověka můžu nenávidět a nesnášet, anebo mu můžu odpustit v uvozovkách, což znamená jenom přestat dokola omílat v hlavě ten příběh o tom, jak je to nespravedlivý a hrozně, jak se to ten člověk mohl dovolit a v jaký zemi žijeme, že tady někdo někomu může vykrást byt na Silvestra. To je způsob mučení se, sebomučení. Ale řekněme, že tomu člověku odpustím. Ve smyslu a teďka ne, že vystoupím někde a řeknu, odpouštím tě, a ne. Ale jenom to odpuštění znamená, že o tom přestanu přemýšlet v té své hlavě intenzivně, zejména negativním způsobem. Stane se ze mě magor, který přestane zamykat svůj dům, jenom protože jsem tomu člověku odpustil. Nebo stane se ze mě člověk, který, když toho samého člověka, který mě třeba už třikrát vykradl, nebo mi třikrát něco ukradl, tak můj zdravý rozum mi řekne, že tomu člověku už přece nemůžu věřit. Budu si na něj dávat pozor. Ale nepotřebuju ho nenávidět. Nepotřebuju ho nesnášet k tomu, abych znova mu nenaletěl. Naopak, čím víc ho budu nenávidět, tak tím je větší šance, že se budu chovat jako blbec a ještě udělám něco horšího. Takže ta nenávist, nebo zášť, nebo naštvání, nebo cokoliv, traumata z dětství, která vyčítáme svým rodičům, nám v ničem nepomáhají. Nemají z mého pohledu, nemají v podstatě žádný přínos, kromě toho, že trápíme sami sebe. Takže proto říkám, že to je vysoce neproduktivní způsob a opravdu nás to zatěžuje, protože když si jich sebou nosíme hodně, jsou lidi, kteří chodí a říkají, že mají traumata v dětství, to známe hodně. Tak prostě, až přijdete kamkoliv, tak si prostě sebou v té hlavě si nosíte ta traumata. Což znamená, že si v hlavě nosíte myšlenky. Věci, co se staly v minulosti, celá vaše minulost, se nachází tady. Ve vašem vlastním myšlení minulost neexistuje. Budoucnost neexistuje. Objektivně, prostě, když jsme se tady kreslili ten reálný vnitřní svět, kde tady se nachází minulost a budoucnost? Neexistují. Minulost a budoucnost je lidský vynález. To jsme si vymysleli my, abychom pojmenovali něco, co už se stalo. A jediné místo, kde existuje minulost, je v našich vlastních hlavách. Budoucnost ještě nenastala. A jediné místo, kde existuje, je v našich vlastních hlavách. Zvířata nechápou minulost a neznají minulost. Vesmír nezná minulost ani budoucnost. Prostě to je lidský vynález. Že něco takového existuje. A je to na nás, jak moc jí budeme tahat. No a když ty lidi si to na to nosí takhle sebou a mají toho opravdu hodně, co jim všechno udělala, a teďka Tonda, Franta, Manuška, prostě mi udělali tohleto, tak všude, kde chodíme, tak to sebou nosíme. A tomu se říká, já nevím, emoční zátěž, nebo někdy baťoch, jo, co všechno nám lidi udělali. Jo, ve spirituálních tradicích se o tom takhle mluví. Ale my jsme nějaký baťuch emocionální. Prostě to se vlastně na to na těch lidech poznáte. Prostě na nich poznáte, jak z nich září ta zášť, nebo ten stek a ta nenávist těm lidem, protože toho nosejí v hlavě naakumulováno neuvěřitelné množství. Nebyli schopní nechat ty myšlenky být. To je jediné, co se stalo. Měli myšlenky a dokola je živěli. Přemýšlejí o nich, povídají si o tom s těma jinýma lidma a oni se stávají hmatatelnějšíma, reálnějšíma. Přestanou vypadat jako myšlenky a začínají se stávat realitou. Ty lidi vnitřně trpí, sami trpí. A neumějí se těch myšlenek zbavit. Takže v té první části jsem chtěl poukázat na určitý pohled, že nám to v ničem nepomáhá. A že každý máme svůj vlastní zdravý rozum, který nás dokáže ochránit před lidma, kteří nám v minulosti ublížili.
když prostě by někdo ublížil mým dětem, tak prostě s tím člověkem se stýkat principiálně pravděpodobně nebudu. Pokud bych si myslel, že to bude moc udělat znovu. A nepotřebuju toho člověka nenávidět. Ale živíme si to v sobě, hýčkáme si to v sobě a myslíme si, že to pro nás dělá něco pozitivního, ale nedělá. Jediné, co to dělá, je, že nám to zvyšuje tu úroveň toho našeho přemýšlení. Ještě velké množství toho přemýšlení se odehrává v našem podvědomí. To není jenom to, co přemýšlíme my tady aktivně, ale 95% všeho toho myšlení je schovaný někde v našem podvědomí. Jo, takže to, že nám zrovna v hlavě neběží nějaký hlas, který něco říká, neznamená, že nemyslíme. Ale jsou lidi, kteří to prostě v sobě nosí, poznáte je, to jsou ty lidi, co jsou negativní. A zase, nemohou za to. Ty lidi za to nemůžou. To oni si zase nevybrali, já si budu ničit život s tímhle s tím. Jenom je to nedorozumění. Nevědějí, co dělají. A z nějakého důvodu jim to dává smysl prostě se trápit a trýznit těmahle nějakými myšlenkami. Takže není to moc produktivní. Zvyšuje to velké množství myšlenek, co máme v těle, cítíme se hrozně a způsobuje nám to pravděpodobně nějaký nemocí. A lidi to tak nějak z velké části slušně vědějí, že prostě někoho nesnášet a nenávidět není jako nic příjemného, ale nic lidí zhezkýho. Ale nevědějí, jakým způsobem se toho případně zbavit. Jedna z věcí, která pomáhá mně, abych odpustil nějakým lidem, když mi někdo teda něco hroznýho udělal, je uvědomit si, že spousta věcí, které ty lidi dělají, je způsobený tím, že měli blbou náladu. Že prostě nebyli sami sebou. Že jediný důvod, že lidé dělají to nejlepší, co můžou, vzhledem k myšlení, které se nachází v jejich hlavě a připadá jim reálně. Nikdo z nás si nevybírá naše vlastní myšlenky. Když mi nějaký ten člověk šel a vykradl nám byt, tak dělal to nejlepší, co mohl, vzhledem k myšlení, který měl v ten daný okamžik ve své vlastní hlavě. Člověk, který ať udělá sebe horší věc, tak to dělá jenom kvůli tomu, že má v hlavě myšlenky, které mu říkají, že to je dobrý nápad. A on se nevymyslel. My ty lidi z toho viníme. To neznamená, že jsou ty lidi nevinní. Z hlediska zákona. Vůbec neříkám, že by měli být lidi propuštění z věznic, když něco hrozného udělali. Ale to, co nabízím, je něco, co je pod pojem psychologická nevinnost. Zkuste si každý šáhnout do svědomí, ale podívat se sami na sebe, co jste řekli, udělali, způsobili v okamžiku, kdy jste byli naštvaní, rozčilení, frustrovaní, otrávení. Pak se podíváte sami na sebe, říkáte si, jak jsem tohleto vůbec mohl vypustit ze svý pusy. Jak jsem mohl plesknout svoje dítě za to, že něco... Když to přece nikdy dělat nechci. Ale v ten daný okamžik, když jsem pohlcený tou emocí a těma myšlenkama, tak já nemám absolutně žádnou kontrolu. A udělám, prostě v ten daný okamžik udělám to, co udělám. A to se stává téměř každému člověku. A to, co mě pomáhá v odpuštění a v tom nechat ty věci být, je tohle z toho uvědomění, že každý z těch lidí se chová tak, jak se chová, protože má v daný okamžik v hlavě myšlenky, které mu tam sami od sebe přišly. Nikdo si nevybírá svoje vlastní myšlení, že by si dal do hlavy myšlenku, tak teďka tam chci mít nenávistnou myšlenku nebo nějakou vraždu. Ne. Ty lidi byli vychovaní nějakým způsobem, vyrostli v nějakém prostředí a jejich myšlení se naučilo být takový, jaký je. Je to zvyklý myšlení. A pak se ocitli v určitý situaci, v hlavě se jim objevilo takovýhle myšlení, ani reagovali. Protože nechodili na moje semináře. Tak neměli pochybnosti. Mysleli si, že to, co jim ta hlava říká, o tom běž a toho člověka zabij, tak, že to je správný toho člověka zabít, tak si myslím, že to je realita. Že to je objektivní realita, protože to tak prostě jim to v ten daný okamžik připadalo. A neuvědomovali si, hele, se vyšlo to jenom myšlenky. Co
Co když je to jenom prostě moje blbá nálada? A co by se stalo, kdybych ještě pár vteřin počkal předtím, než toho člověka zastřelil? Většina lidí ve věznicích nemají sebemenší páru o tom, že existuje něco jako myšlení. Velká část těch lidí, a hodně mých kolegů, nebo někteří mých kolegů, pracují v těch nejhorších amerických věznicích nebo v anglických věznicích. A většina těch vrahů a zabijáků a tohle, když slyší něco takového a něco jim docvakne, a pak se jich ptáme o tom, co vám jakoby docvaklo, a oni říkají, no pro mě je naprosto největší změna, že nemusím poslouchat všechno, co mi moje hlava říká. Nemusím poslouchat každou věc, kterou moje hlava říká. To, že máte v hlavě myšlenku, neznamená, že ji musíte poslechnout. A pro ty lidi je to strašně nový. Oni jdou a v hlavě se jim objeví myšlenka, musíš toho člověka zabít. A oni jdou a udělají to. Protože vůbec nechápou, že to je prostě jenom chvilkový šílenství jejich hlavy, který prostě produkuje takovýhle myšlenky. Zdravý člověk to neudělá. A není to tak, že by nikoho z nás tady, zdravých fungujících lidí, nenapadly vražedné myšlenky čas od času. Nebo nějaký ošklivý myšlenky, že bychom nejradši někoho praštili nebo přizabili nebo něco takového. To se děje každému člověku, zejména ve steku. Prostě se nám v hlavě objeví myšlenka, já bych ho nejradši seřezal. Ale protože máme sebekontrolu, protože máme určitý porozumění, že ne všechno, co se nám v hlavě objeví, kterýkoliv nápad musíme okamžitě zrealizovat, tak většina z nás to neudělá. Ale lidi v blázincích a lidi ve věznicích jsou ty lidi, kteří tohle to nemají. Nemají tohle tu úroveň uvědomění toho, že prostě se nám čas od času v hlavě objeví myšlenky, běž a udělej tohle, někoho prášť, někomu něco řekni, něco špatného udělej. A oni jdou a udělej to. Proto oni často říkají, no netušil jsem, že jsem musel jít do vězení, abych našel svobodu. Protože uprostřed vězení, když si uvědomí, že nemusí poslouchat všechno, co jim ta hlava říká, tak najednou najdou absolutní svobodu. Protože žili ve vězení. Žili ve vězení svý vlastní mysli, která říkala, že vlastně svět je špatný a že jediný způsob řešení jakýchkoliv věcí je násilí. Takže ať to vypadá, jak to vypadá, tak opravdu lidi jsou psychologicky nevinní. Ne před zákonem, nechci podporovat jakýkoliv násilí nebo jakýkoliv činy, který se prostě dělá nevinný. Ale psychologicky každý člověk dělá to nejlepší, co umí, vzhledem k tomu, co se odehrává v jeho vlastní hlavě. A který z těch myšlenek mu připadá, že jsou reální. Děje se to mně, děje se to vám, děje se to malým dětem, děje se to vravům. My, kteří fungujeme v normální společnosti, máme to štěstí, že prostě se nám tam buď to neobjevují, tak hrozný ty myšlenky, nebo když se nám tam objeví, tak na ně reagujeme. Já občas jedu autem a mám chuť někoho přizabít. Teď už tolik ne, ale dřív jsem to mýval opravdu hodně. Jo? Fakt tu myšlenku mám, že bych nejradši toho člověka prostě přizabil. Jo? Ale neudělám to. Protože vím, že to je jenom výplod mý fantazie, mýho vlastního myšlení, kterého bych pekelně litoval, pochopitelně. Ten člověk by toho taky litoval. A za chvilku je to pryč. Za 3 vteřiny jsem sám sobě strašně vděčný, že jsem ji ignoroval. Protože prostě vůbec o nic nejde. Člověk, pane, už nedal pryč. A to je to, co se děje každým z nás. A většina věcí, to vám můžu garantovat, většina věcí, co vám někdo udělal špatného, většina věcí, kterou vy jste kdy u komu udělali špatného, když jste byli někde tady. Tady jsou lidi neuvěřitelně naplněný zdravým rozumem, schopností je rozlišovat dobré, špatné, jsou empatičtí, jsou radostní, na šťastní lidi nemají tendenci jiný podrážet, ubližovat. Tady jsou z nás, a zejména když to nevíme, že se nacházíme v tomhle stavu, tak děláme věci, kterých potom litujeme. A pak to nepřiznáme, protože pravdu, že hlavně nepřiznat nějaký. Ale většina špatných věcí, které by vám kdokoliv něco udělal, byly v okamžiku, kdy ten člověk toho měl v té hlavě opravdu hodně, měl roztočeno. A každá myšlenka, která se mu tam odehrávala, to připadala reálná. A řekl vám ošklivé věci, udělal vám věci, podrazil vás,
způsobil nějaký násilí. Neomlouvám žádný násilník, neomlouvám nikoho, kdo mu mlátí nebo komukoliv ubližuje. Ale ten důvod, proč to ten člověk dělal, je, že byl mentálně naprosto mimo. Největší pravděpodobností. Nechci mluvit na 100%, ale z velké části jsou to lidi, kteří jsou prostě v ten daný okamžik, jsou naprosto mimo. A pak se mluví o nepříčetnosti, že ten člověk prostě nevěděl vůbec, co dělá. A je to pravda, nevěděl, byl mimo. Jeho myšlení ho totálně ovládlo. A když si, pro mě pomáhá nejvíc to, když se podívám sám na sebe. Tady o tom vyprávím a kážu a říkám lidem, jak by měli být schopni prohlídnout skrze své vlastní myšlení. Ale mně se děje tady to samé. Když občas mě někdo naštve, občas mě děti rozčílejí, občas mě politika rozčílí. Sice vím, že nemá žádnou šanci jakýkoliv politik způsobit mně můj vztek, že to je všechno moje vlastní myšlení, ale rozčílím se. A pak říkám a dělám věci, kterých potom dodatečně lituju. A zároveň, protože to vím sám o sobě, tak vím, že ostatní lidi jsou na tom úplně stejní a v některých případech ještě hůř, protože nemají to štěstí třeba, nebo neměli to štěstí, že jsem náhodou potkal úžasného učitele, který mi vysvětlil, jak tohle všechno vzniká. Že tohle je zcela přirozený, tohle je to, že si děláme tím, že tomu nerozumíme. Jste se měl kliku, jiní lidi tu kliku neměli. Někteří lidi měli štěstí, že vyrostli ve skvělých rodinách, kde se prostě podporovalo hezký myšlení, rozumný myšlení. A pak se takovým způsobem chovali. Někteří vyrostli tak, že do rána do večera táta mlátil. No, a zneužívali je a pak jako se člověk nemůže divit, že má ten člověk v hlavě myšlení, který je spojený jenom s násilím. To je jeho jediný způsob, jak reagovat. Já takovýmhle člověku dokážu odpustit, co ten člověk udělal. Ale nechám ho ve vězení. A nebo nepustím ho ke svým dětem. Protože prostě nechci hrozit zdravím sám sobě a svým vlastním dětem. Ale nebudu v hlavě sám sebe mučit tím, jak je možný, že ten člověk a co mi všechno udělal, co udělal. Protože to nikomu neprospívá. Je hodně lidí třeba v různých organizacích, které bojují za práva zvířat a za ekologii a za planetu. A dělají to ze vzteku. Mají krásný motiv. Mají motiv toho, že chtějí zachraňovat planetu proti ekologickým haváriím, zachraňovat zvířata, zachraňovat lidi. Ale dělají to ze vzteku. Dělají to z toho, že mají v hlavě prostě zaplněno a prostě hlava na ně křičí, to není správný, to není správný. A pak dolů z tohohle vzteku se snaží dělat dobrý věci. No a pak to vede k tomu, že se přibazují elektrárna dělají různý věci a ubližují jiným lidem a způsobují víc škody. Oproti tomu máte lidi, kteří opravdu pomáhají ekologii. Oni opravdu něco dělají. Nedělají to ze styku. Vědí, že to je špatný ničit si svoji planetu a zabíjet zvířata úplně zbytečně. Vědí to. Ale nedělají to z toho styku. A akce, která je vyvolaná nenávistí a záští a rozčilením, velmi často plodí války, nenávist a horší věci. To, že nejsme rozčilení, nebo ještě to rozčilení, rozčilení, všechny emoce jsou pro nás úžasným signálem toho, co se děje v té naší vlastní hlavě. Ne, co se děje s tím vnějším světem. Kdykoliv se já cítím rozčilený a naštvaný a mám dostatečné uvědomění, tak vím, že já mám problém ve své vlastní hlavě. Nebo problém, prostě, že toho tam mám hodně. A zároveň vím, že když to nechám být a nebudu dělat vůbec nic, tak se automaticky vrátím se, někdy dřív, někdy pomalý. Má to svůj vlastní rychlost. Ale vím, že když se s tím budu něco snažit dělat, tak to dopadne špatně. Čím hůř se cítím a zášť nenávist a vztek, jsou už opravdu velmi pokročilým stádiem toho, jak moc toho v té hlavě máme. Jsou velmi silným varovným signálem toho těla, který na nás křičí, neblázni, neblázni, tvoje hlava je opravdu už úplně mimo. Pokud budeš takhle dál přemýšlet, tak to špatně dopadne. Takže vaše emoce jsou vaším nejlepším nástrojem, vaším nejlepším barometrem toho, co se odehrává ve vaší vlastní hlavě, ne ve vašem životě. Pokud cítíte lásku, radost, spojení s jinýma lidma, životní energii, jo, radost ze života, jako ty malinký děti, tak víte, že máte čisto a že můžete věřit svým vlastním myšlením. Jakmile se cítíte naštvaný a frustrovaný a všechny tyhle různé další emoce,
tak víte, že jste prostě začali vytvářet a malovat ošklivou realitu díky tomu, co se děje v té vaší vlastní hlavě. Když to vidíte sami u sebe, tak je to jednodušší to nechat u těch jiných lidí. Jediné, co odpuštění je z mého pohledu, je přestat mučit sám sebe. Nechat to být. Ne zapomenout, ne zatlačit to někde do podvědomí a už o tom nikdy nepřemýšlet, ne. Nechat to tam být, zařadit to mezi ostatní myšlenky, které prostě máme v hlavě a nějaký nevěděné nepozornost. To je všechno, co odpuštění je. Nechat myšlenky být. Neživit je, nešťourat se v nich, neanalyzovat je, přijmout je. Prostě se ta událost stala. Uvědomit si, že minulost skončila. Jakkoliv byla hrozná, nebo naopak krásná, tak minulost je minulost, už neexistuje. Nic, co se mi kdy v životě v minulosti stalo, nemá sebemenší vliv na to, jak se cítím já v tenhle okamžik. Jediné, co rozhoduje o tom, jak se já cítím v tenhle okamžik, je moje vlastní myšlení. A moje úroveň uvědomění si toho, že to je moje vlastní myšlení. Vypadá to, že minulost má vliv na to, kým jsme, jak se cítíme, nemá. V tenhle okamžik jediný, co rozhoduje o tom, jak já se budu cítit, je moje vlastní myšlení v tenhle daný okamžik. To myšlení se může kdykoliv změnit a mění se strašně rychle. Takže tahat tu minulost a přemýšlet o ní je sebetýrání. A odpuštění z mýho pohledu, tak jak já o něm mluvím, je spíše porozuměním. Porozuměním s tím, že děláme všichni chyby. Všichni děláme zároveň to nejlepší, co umíme, vzhledem k tomu, jak vidíme to naše myšlení. A není to nějaký akt toho typu, jako ty jsi to udělal špatně, tak já ti teďka slavnostně odpouštím. Ne. Je to uvědomění si, že každý jsme člověkem. Každý děláme chyby. Každý děláme to nejlepší, co umíme v daný okamžik. A že trýznění sama sebe a druhých lidí tou nenávistí je to poslední, co by čemukoliv na tomhle tom světě pomáhalo. Pokud někdo něco udělal ošklivýho, tak to poslední, co něčemu pomůže, je, že budete trápit sami sebe a lidi kolem sebe, aby se s tím jakoby něco stalo. Mnohem lepší je akce z čistý hlavy. Nechat to být, říct prostě dobrý, ale stalo se to v mojí vlastní hlavě, mám nějaké myšlenky. Nesnažit se je zatlačit, nesnažit se s nima něco udělat, protože to je pekelná práce. Nechat je tam být, ta hlava si s tím dokáže poradit sama. Zkusit se podívat na toho člověka jako na člověka, který prostě dělal to nejlepší, co mohl, ale pravděpodobně v ten okamžik toho měl hodně hlavy. A hlavně se podívejte sami na sebe, jestli bych mohl doporučit. Zkuste odpustit sami sobě, protože kolikrát je pro nás mnohem jednodušší odpustit jiným lidem, ale díváme se do minulosti na to, co jsme kdy v životě udělali. A přemýšlíme o tom, že jsme měli udělat něco jinak. Nemohli jsme. Nic v životě, co jste udělali, jste nemohli udělat jinak. Měli jste v daný okamžik takový myšlení, který jste mohli. A vybrali jste se tu nejlepší možnou variantu v ten daný okamžik. Nikdo nekontroluje svoje vlastní myšlení. V ten daný okamžik tu variantu pro tu věc, pro kterou jste se rozhodli, byla ta nejlepší, která jste mohli. Za minutu vám to může připadat jako blbost. Dneska s vašima vědomostmi vám to může připadat jako hloupost. Ale v ten daný okamžik jste udělali to nejlepší, co jste mohli. Vzhledem k myšlení, které jste v té hlavě měli. Ne objektivně, ne správně, ne společensky správně, ale udělali jste to nejlepší, co vám hlava nabízela. Vybrali jste si tu nejlepší z těch možností, která tam je. Nikdo si nevybírá horší možnost. Kdyby viděl nějakou lepší, tak si automaticky vybere lepší. A když tohle to víte, dokážete odpustit sami sobě, odpustit ne jako akt. Tenkrát jsem udělal něco špatného, teďka si slavnostně odpouštím. Ne, porozumět. Udělali jste to nejlepší. Když se naučíte odpouštět sami sebe, což znamená, že přestanete honit tu minulost ve své vlastní hlavě. Nebojte se, vaše inteligence, vaše vnitřní já si vzalo veškerý ponaučení z té minulosti. To neznamená, že to nerozebereme. Když někdo něco špatně udělá, že se nad tím nezamyslíme a neskusíme se z toho poučit.
vezměte si z toho to nejlepší, nebo nechte tu svoji intuici vzít si z toho to nejlepší. Dá se tím zabývat. Máme to v sobě a nenáviděl jsem spoustu lidí v minulosti a teď už snad nemám nikoho ve svém životě, koho bych nenáviděl. Ne, že bych jako všechny zbuzňoval a miloval, ale ten klid, co to přináší v té duši, je za to stojí. Takže když o tom mluvil Ježíš Kristus, tak to docela dobře odpust druhým, nebo on to říkal různými způsoby. Tak to myslel i jako dobrou radu pro lidi. Nejen, že to je dobrý pro toho druhého, když mu odpustíte, ale zejména to děláte sami pro sebe. A ve chvíli, kdy vy budete v pohodě a máte tu čistou hlavu, tak žijete v přítomnosti. Nežijete v minulosti, jste přítomní svým manželům, dětem, můžete dělat tu činnost, jakou potřebujete. Z čistý hlavy, ne ze vzteku a ne z nenávisti. Tak já bych chtěla moc poděkovat za dnešní přednášku, byla účastná. A vás bych chtěla povzbudit, jestli ne úplně všechno vám do té hlavy zalezlo tak, jak by mělo. Vůbec si z toho nic nedělejte. Já na Martinovy přednášky chodím už hodně dlouho a ze začátku, když mi řekl, neexistuje minulost a budoucnost, a když mě někdo naštval, že za to nemůže on, tak jsem říkala, cože? To přece není možné. Ale postupem času to potom začalo docvakávat. Uvědomila jsem si věci, které bych ještě před rokem určitě neřekla. A ten život je opravdu daleko jednodušší a člověk je daleko vyrovnanější, takže ono to přijde. A nemusíte podívat vůbec nic, to je na tom to nejúžasnější. Takže ještě jednou děkuji. Já děkuji a 14. března máme další přednášku, takže jste srdečně zváni. A kdyby vás to zajímalo, tak ještě zítra běží první díl webinářů, co vysíláme, zakládáme teďka neziskovou společnost, která bude dělat osvětu právě pro lidi, kteří třeba na to nemají finance a nedostanou se, chceme chodit do věznic, chceme chodit do domovů dětských a do protialkoholických léčeben. A jenom lidem vysvětlovat, že jsou uvnitř zdraví, že to můžou najít, že mají opravdu všechny předpoklady k tomu, aby toho dosáhli. Pokud jste mi tam nechali e-maily, tak vám pošlu ještě pozvánku. Budeme mít 6 webinářů na internetu, si můžete buď to pustit živě, nebo potom dodatečně si prohlídnout s úžasnýma řečníkama. Začínám já se svojí kolegyní Loredánou, ale budeme mít Michaela Neela, budeme mít o závislostech, o jídelních závislostech, psycholožku Amy Johnson, celou řadu dalších lidí o tom, jak zhubnout, aniž bychom se u toho trápili, jak jíst normálně, aniž bychom museli používat svoji sílu vůle.